příspěvek číslo 201 ze 12. To jsem se ještě teda tehdy trochu marně snažil pochopit, jak může být světlo z velmi vzdálených galaxií úplné a ideálně ostré. Martine, pleteš si tvorbu obrazu v grafické kartě a v reálu. V grafické kartě počítáš světlo pro kameru, ale v reálu to tak není. Kolik si myslíš, že jeden foton obsahuje energie? Našel jsem na internetu příklad výpočtu energie fotonu, nebudu se tím zabývat, každopádně využiju výsledek. Při vlnové délce 1326 nanometrů má energie jednoho fotonu 1,498 × 10⁻¹⁹ J. Jedno kilo vody má měrnou tepelnou kapacitu 4186 J na kilogram a kelvin. Když chceš tedy ohřát jedno kilo vody o jeden stupeň, potřebuješ na to při této vlnové délce 2,790 × 10⁻²⁰ fotonů. Takový záření dopadne ze slunce rámcově za nějakých 5 minut. Plus ještě příští to, co neinteragovalo s vodou a hlavně to, co zachytila naše atmosféra a odrazila zpět do vesmíru. Myslím, že ten počet fotonů můžeme ještě ořád zvětšit. No a tohleto je plocha třeba 1 metr čtvereční ve vzdálenosti 150 milionů kilometrů od slunce, což je už 8 minut daleko, tedy docela dost daleko. Fakt ti to peklo na slunci přijde málo intenzivní? Jeden světelný rok má 9 460 730 472 580 km. Jo, je to stovky, tisíce, miliony, miliardy, že 9,5 bilionu kilometrů. Tak to hezky dáme na druhou a vydělíme to AU na druhou, abychom zjistili poměr ploch a nakonec tím číslem vydělíme počet fotonů, co nám za 5 minut dopadl na litr vody. Takže 10 na 12 na druhou děleno 150 krát 10 na 6 na druhou. To je 10 na 24 děleno 5 krát 10 na 14. To je 10 na 10 děleno 15. Tak co já vím, máme to třeba 10 na 9. No a teď vezmeš těch 2,7 krát 10 na 22 a vydělíš to 10 na 9. Zbylo ti 2,7 na 10 na 13. Tolik ti dopadne přibližně fotonů na 1 metr čtvereční ve vzdálenosti jednoho světelného roku. Ve vzdálenosti 1 miliardy let by to mohlo být něco okolem jednoho fotonu za pár let, ale nezapomeň na důležité věci. Astronomové mají teleskopy jak hrom, spoustu času a navíc využívají gravitační čočky. A hlavně, to jsem jenom odhadnul slunce, ale my pozorujeme celé galaxie, kde jsou miliardy a miliardy hvězd, které jsou v mladém stádiu, takže hoří a vybuchují a navíc u těch nejvzdálenějších zaznamenáváme jenom jety, které míří přímo na nás skrz gravitační čočky a tak dále a tak dále. Je to těžký, ale není to nemožný. Fakt, že jo. Omluva, ale pořád si nerozumíme. OK, tak dopadne jeden foton na 1 metr čtvereční zero. To není až tak důležité, ale jaký foton? Předpokládám, že fotony se ve vesmíru šíří v ideálním případě po přímkách, nebo se pletu. To je v souladu s tím, co jsi napsal. Se zvětšující se vzdáleností klesá počet fotonů. Já chápu, že když chceme mít jasný obrázek, musíme dané místo sledovat déle, akumulovat jas počet fotonů. Jo, to si pletu teďka jas a ostrost, no. Dejme i tomu, že dalším sledováním vylepšíme i ostrost obrazu. Jednou dopadne foton. V tom metru čtverečním sem, jednou tam a zbytek místa jednoduše interpolujeme. To, co jsi napsal, přesně sedí na to, jak by se choval obraz, kdyby se světlo šířilo jen pomocí částic po přímkách v konečném počtu. Byť, jak si uvedl, je zpočátku fotonů HAFO, po miliardě světelných let je to skoro nula. O tom žádná. Dalekohledy jsou obrovské, ale těch pár desítek metrů pořád nefunguje. Soustředěním světla zrcadlem jen zvýším počet fotonů, které mi dopadnou do jednoho bodu. Tím snížím dobu, po kterou musím daný objekt pozorovat. A zároveň tím ušetřím prachy, protože nikdo nebude stavět 100-metrový CCD čip. Čím větší postavím teleskop, tím ostřejší a detailnější budu mít obraz. Jenže to je právě ten for. Jak funguje osvětlení ve 3D scéně na počítači? Jo, řeší se to tak, že pro každý bod textury se natáhne paprsek ke zdroji světla a počítá se intenzita.
Pokud bychom stejným počtem paprsků chtěli osvětlit hypotetickou zeď za právě zpracovávanou zdí, budou některé body na textuře chybět. Ne ani tak některé, ale bude jich chybět dost, kvadraticky. Navíc pokud předchozí zeď měla 10x10 metrů a já postavím teleskop 10x10 metrů a posunu ho dál od světla, co se stane? Kraní paprsky do mého teleskopu nikdy nedorazí. My ale nevidíme galaxie oříznuté. Galaxie přece nevysílá světlo stylem, aha, nějaký maník 2 miliardy světelných let ode mě si postavil 100 metrů teleskop, tak svůj obraz pošlu paprskovitě přesně tak, aby moje okraje uvnitř byly jeho zrcadla. Nebo mi teda jako lékově vysvětlete, jak se zrovna k nám dostane kompletní obraz a budete si muset vystačit s částicemi. Jo, pokud mi teda nechcete namluvit, že si každý foton nese ještě 2D souřadnici obrazu. Pokud bychom postavili dostatečně velký teleskop, který by měl třeba 10 km, určitě bychom viděli ostřeji nejen současné galaxie, ale i ty vzdálené. Ostatně proto se stavil ten Hubbleův. Pokud zachytíme světlo jako vlny, je vše OK. Čím dál je vlna od zdroje, tím má menší intenzitu, čili jas. Ale pořád generuje foton o určité energii, či barvě na dané souřadnici CCD. Pokud bychom světlo zachycovali jako částice na určitých drahách, neviděli bychom ostřeji, myslím tím, že jako zápor. Viděli bychom vlastně větší plochu. Jo, to by platilo, kdyby to zrcadlo bylo rovný, ale jo. Navíc pozorovatel dál od zdroje by ten objekt viděl čím dál tím větší. Paprsky jdou směrem od zdroje do prostoru, ne od teleskopu ke zdroji. Takže já si asi nepletu reál s plicí grafikou. Můžete namítnout, že světlo se šíří všesměrově, tedy není záruka, že foton vyletne z povrchu hvězdy nebo jiného zdroje po kolmici k jejímu povrchu. OK, ale v tom případě bychom mohli časem složit úplný obraz, ale nikdo by se v tom nevyznal, ne? Pokud by foton z levé části hvězdy vyletl pod určitým úhlem směrem k nám, viděli bychom ho vlevo, ale pokud by jeho soused vpravo vyletl s určitou odchylkou, klidně by mohl dopadnout víc zlevo, než by měl. No, ale on každý bod té galaxie se vysílá všesměrově. Ty taky okem, které má přehnaně 1 cm čtvereční plochy, nevidíš 1 cm čtvereční výřez slunce, ale celé, protože k tobě letí fotony jak z jednoho okraje, tak z druhého. Dorazí k tobě víceméně v ploše, ale ty ten posun si schopen rozlišit. Galaxie nejsou bodové zdroje světla, ale plošné, stejně jako slunce. To je prostě optika. Čili, když budu 10 miliard světelných let od slunce a dejme tomu, že by ke mně čirou náhodou doletly všechny jeho fotony s dostatečnou intenzitou, budu schopen složit jeho kompletní obraz tím, že ho budu sledovat dostatečně dlouho, jo, několik let až desetiletí, a pozici jednotlivým fotonům přiřadím na základě minimální odchylky od středu pozorování. Jinými slovy, když budu mít levou a pravou ruku, poznám, která je pravá a levá, protože světlo od nich má dostatečně velký úhel. Čím budu od nich dál, tím se ten úhel bude zmenšovat, ale prakticky i při téměř nulovém úhlu se pořád ještě dá složit obraz správně. Jen musím čekat dost dlouho, než přijdou všechny potřebné, řekněme, pixely a nejspíš budou chodit prostě náhodně. OK, to vyšlo. Já vím, že se světlo šíří všesměrově, protože jsem si původně myslel, že to musí být vlna, jako na vodní hladině, ale nenapadlo mě, že vzdálené objekty sledují dlouho nejen kvůli malému jasu, že se sledují, ale i kvůli detailnějšímu obrazu. Jinými slovy, i kdybych postavil 40-kilometrový teleskop, tak za jeden pozorování obraz vzdálené galaxie stejně nesložím. Bude sice jasný, ale bude neostrý, respektive bude složen jen z pár náhodně umístěných bodů, podobně jako když začínám skládat pucle. A výsledek je pak jen o tom, jak přesně dokážeme určit tu malou odchylku, pod kterým úhlem k nám foton přiletěl. Něco jako převod kartéských a polharních souřadnic. No, obraz bude jasný, ale i ostřejší. Parabolické zrcadlo a čočka jsou zařízení, která slouží jako filtr směru a zesilovače či sběrače zároveň. No, nesmysl by bylo vlastně skládat obraz fotonů bez ohledění úhlu, pod kterým by došli. To by pak skutečně vznikl guláš, ale to vlastně v případě vlny taky. Tam by se zase musel zohlednit přesně čas dopadnu vlny, jo, kdyby se poprvé dotkla čočky, protože pak by vlastně z 2D pohledu na čočku místo jednoho bodu dopadla jako zvětšující se kružnice a sčítala by se s ostatními, čili vlastně interference.
To jo, ale i tak by mělo platit, že čím dál jsem od zdroje té galaxie, tím déle bych si asi měl počkat na úplný obraz, pokud budu chtít mít teda fakt luxusní rozlišení. Fotony sice letí všesměrově, ale spíš náhodně. Nebo ne? Nebo teoreticky, když postavím hypotetický teleskop rozměru sluneční soustavy s dostatečně důmyslným zaostřením, tak budu schopen během jedné hodiny sledování kterékoliv části oblohy přečíst noviny na vzdálené planetě miliardy světelných let od nás. Jako zní to absurdně, jo? Tím myslím, že během té jedné hodiny díky velikosti paraboly zachytím všechny pixely do matrice. Teoreticky ano. Aha, super. Díky. Tak už jsem konečně doma. Můžeme teda jít na něco jiného. No, prošli jsme termodynamiku, kvantovou fyziku, gravitační zákony, teorii relativity, optiku. No, ještě nám zbývá, myslím, nekonečnost vesmíru jako matematika. To jsem zatím neměl čas pročítat. A pak černé díry komplexně, což bude ale chvíli trvat, než se tím materiálem prokoušu. Fuj, to máme ale vedel, co? Vrátil jsem se ke čtení a začal matematickým článkem, který je bohužel z 90% mimo mé schopnosti. Tudíž, článek o nekonečnu jsem moc nepochopil. Kromě začátku s množinami a topologií, ten příklad s elektrickým obodem byl teda fakt potřeba, abych to pochopil, alespoň teda už vím, že pojem singularita pochází z této oblasti a je to vlastně opak slova regulérní. Takže jsem vlastně strávil čas přemýšlením o nesmyslech. A má oblíbená Möbiova páska. On se dá matematicky prostor vlastně hezky vyjádřit. Je to něco definovaného, takže může skutečně obsahovat nic, jo, s řídnoucím obsahem atomů na kubík. Stejně tak lze názorně zdeformovat a vytvořit červí díru. Nebo vytvořit trichtýř v podložce pomocí gravitace. Jenže v reálu ani nevíme, co definuje prostor, klidně může být definován plněním nějakou exotickou hmotou, tudíž hustota hmoty neklesá, ale jen klesá poměr baryonů vůči částicím jiné hmoty. Jo? Zajímavá myšlenka. Pokud by se ona exotická hmota, dejme tomu třeba ona temná energie, uměla samovolně klonovat, vysvětlovala by to zrychlující se expanzi. Z jedné částice budou dvě, z nich v dalším kroku už 4 plus 1 z té původní, a tedy by vlastně topologii, či velikost vesmíru, určovaly ony. Ale která částice se vlastně klonuje z ničeho, tedy vlastně vytváří energii a následně z ní udělá případně ještě hmotu. Toto by ale nemuselo mít za následek roztrhání vesmíru, že? Protože temná energie očividně zatím neumí oddělit galaxie, prostě je slabší třeba i než temná hmota. Ani planety nebo atomy je zase slabší než gravitace. Třeba nikdy nebude mít takovou sílu, takže se vesmír může v fuzovkách roztrhat na kupy galaxií nebo jednotlivé galaxie, následně zbydou černé díry, ale nemusí to znamenat, že by se rozpadly atomy. Jo, prostě neměnila by se metrika vesmíru. Pokud by tato energie v fuzovkách byla schopná přeměny, například při dostatečném vyčištění prostoru od okolní hmoty, by se například sama přeměnila na hmotu, pak by životnost vesmíru mohla být, řekněme, nekonečná, včetně nových hvězd. Tak jako tak, pro prvotní velký třesk se musela také někdy původní energie v fuzovkách vytvořit. Energie vákuva k tomu moc nepomáhá, i když ten předpoklad, že v něm vznikne částice a antičástice, které zase okamžitě zaniknou, aniž by se změnila celková energie, by se mohl použít, pokud by existoval mechanismus, který by asi náhodně a ne vždy umožnil oddělit částici od antičástice po vzniku. Tím se množil počet antičástic nebo částic a klesala by energie vákua. To by se dalo potvrdit ale jedině dlouhodobým pozorováním a řádově možná stovky let nebo miliony. Potom by se ale expanze vesmíru časem mohla i zastavit. A jak se bude chovat vákuum s energií nula? Nezhroutí se pak zase vesmír? Brzy by se snad měly konečně dostavit nějaké obří dalekohledy, takže nám třeba ukáží, co je dál ve vesmíru. Buď dohlednou dál, než je stáří vesmíru, anebo třeba ne. Ono vlastně vesmír ani technicky čtyřrozměrný jakoby není. Pokud neexistuje možnost minulosti a budoucnosti současně s přítomností, je to prostě třírozměrný momentální stav aktuálního stavu všech jeho částic. Jeho čtvrtý rozměr jsme si vlastně přidali proto, abychom ukázali, že vesmír není statický. Ale o tomhle si můžeme asi každý debatovat do zblbnutí.
teorií je zatím hromada, i kdyby se podařilo některé z nich vyvrátit, pár věcí ve smíru asi nepochopíme, čili nezjistíme nikdy. Vyjádřit je matematicky sice hezká schopnost, ale může být nahodně vzdálená od reality. Tady bych jenom dodal, že matematika je právě dobrá v tom, že umožňuje definovat něco, co si nedokážeme ani představit. Gravitace má nekonečný dosah. Ano, neplést ale s gravitační silou. Působí pořád stejně. Jo? Důvod, proč například Země nespadne do Slunce, je její pohyb po orbitě. Jenže kdyby gravitace měla nekonečný dosah, absolutně, pak by například jedna hvězda, která vznikne v jeslích, spolehlivě vcucla celý zbylý oblak plynu k sobě. Jo? Ten přeci okolo ní neobíhá, že jo? Nemyslím její soustavu, ale mrak o průměru stovek či tisíců světelných let. Jo? Gravitační síla slábne s druhou mocninou vzdáleností limitně k nule. Ostatně i na to vzorec Fg rovná se velké G krát M1 krát M2 lomeno R krát R. Jo, nicméně tato síla je stejná pro obě tělesa, která na sebe působí. Aby mohla temná energie způsobit rozpad všeho, musela by platit, že její antigravitace se vzdáleností neslábne, respektive antigravitační síla. A pokud mě paměť neklame, zatím nic jako antigravitace objeveno nebylo. Respektive dva magnety se odpuzují, protože jsou k sobě natočené stejně orientovanými doménami, ale nevím, jestli to byla taková antigravitace, jo. Protože to je spíš to je úplně jiná síla, že jo? To je magnetismus. Dá se teorie, že vesmír je 3D prostor na 4D kouli, tedy prakticky nekonečný, byť s konečným povrchem, nějak soušit s pozorováním, že vzdálenější objekty mají větší červený posuv. Pokud by se světlo šířilo po povrchu koule zvětšující svůj objem, pak myslím ano. Pak by ale vesmír byl plný fotonů, jejichž energie by byla vlastně limitně nulová. Jo, cestují vlastně po expandujícím povrchu, který jim dodává neustále červený posuv, tak dlouho, dokud se nestanou prakticky neviditelné. Neviditelný foton světlo přeci nepohlcuje. Ale energie fotonu se dá použít k pohybu, viz sluneční plachetnice, že svým způsobem to připomíná tu antigravitaci. Pokud je foton fakt nesmrtelný, do doby, než do něčeho, co mě tomu narazí, ale pak zase bude vyzářený zase jako nižší forma energie, může být vlastně vesmír pořen skoro vyhasnými fotony, které způsobují tím pádem i jeho rozpínání. Jak by to fungovalo za předpokladu, že foton je sám sobě antičásticí? Nemohla by právě jejich anihilace být vlastně energií vákua? Jo, je to vlastně založené ve stylu, že sice jeho energie je limitně nulová, ale když nekonečně krát sečtete skoro nulu, dostanete dost vysokou hodnotu a ne stokrát nic umořilo vosla. Může být teda vlastně rozpínání vesmíru případně způsobené ještě rozpínáním atomů. Atom se dá stlačit na malou velikost, jo, prostě zmenšíte vzdálenost mezi jádrem a elektrony v obalu. Pokud dokáže černá díra hmotu stlačit prakticky nekonečně, teď teda dávali v televizi dokument, který popíral vznik bílých děr v důsledku turbulencí pod horizontem událostí a Maník tam ukazoval příklad, že jde stlačit hmotu z celé nadkupy galaxií do velikosti špendlíkové hlavičky, ale televize se má brát s rezervou, že jo, zprávy a obhajoba rebelů. Letadlo letělo ve 10 600 metrech, jo, a rebelové tvrdí, že jejich rakety mají dolet jen 3 600 kilometrů, jo, a nejde to sestřelit. A prostě, i když ta hmotu vlastně prakticky zlikviduje, mohlo by se časem i zvětšovat. A pokud je vákuum tvořeno něčím, jako jsou atomy, tak se prakticky vákuum rozpíná a tím i prostor. Ale to je asi nesmysl, že? Čím by se to dalo podložit. Jedině, že by atomy jakoby nějak ztrácely nějakou svoji energii, že? Jakousi přitažlivost, respektive nějakou jadernou sílu. Ale vesmír, že? Ztrácí energii na metr krychlový, protože chladne. A chladne, protože se rozpíná. Neobráceně. Je to když tak odkaz na IOSUN webnou nanotechnologie. Foton a Bůh. Ale něco na tom asi je, no. Co se týče toho vákua, říká se tomu virtuální částice a ať se to zdá neuvěřitelné, dokázat se to dá. Tenhle princip způsobuje takzvaný Kasmírův jev, když tak je tu na to zase odkaz. Jestli to je příčina rozpínání prostoru, to nevím, jo, nezjišťoval jsem to. Ona energie je v úzovkách nezničitelná, pouze se přeměňuje. Například hmota je vlastně jen jiná forma energie.
prostě je tvořena jinými částicemi, že jo. Hmota je tvořena atomy, řekněme, jo, plazma třeba jenom jádry atomů, jo, a energie je tvořena zase fotony. Gravitace má možná taky vlastní částici, jakoby. Energie a typ interakce, tím myslím gravitační, čili přitažlivost, jo, elektroslabá a silná, jsou vlastně dvě různé věci. Aha, no o nějakých deskách jsem tam četl, ale asi jsem přeslechl ten název. No, každopádně, ta zmínka o tom, že ta síla může být i odpudivá, je zajímavá a mohla, ale nemusela by na rozpínání vesmíru mít vliv. Pak by vesmír musel být vyplněný nějakým druhem nehmotné tekutiny. S těmi atomy jsem to myslel jakoby možnost, že by třeba uvolňovali postupem času nějaké další částice, čímž by se zmenšovala jejich soudržnost. Jo, může to být klidně blbost. Ostatně ani jsem zatím nenašel nic o tom, že by se vůbec někdo zabýval takovým nesmyslem, jako že na rozpínání vesmíru mají vliv fotony. To by musela být čistě teoreticky nějaká částice na způsob protonu, jo, protože ty se vlastně odpuzují. Na kterou by ale nepůsobil gluon. Ale nebudu si hrát na fyzika, stejně tomu nebudu rozumět. Máme tu článek antropický princip a ne kosmický bůh. Tento text z webu Astronucleofyzika je dost obsáhlý a nevěnuje se přímo jen kosmologii, ale vzhledem k tomu, že tady už bylo pár vláken týkajících se náboženství, možná by stálo za to si ho přečíst. O to méně budu dělat výpisky, protože to s naším tématem moc nesouvisí, ale přišel mi zajímavý. Otázka stvoření inteligentního života záměrně. Ano, lidské DNA může být vytvořeno uměle, to nelze vyloučit. Ale i tak život prostě musí vzniknout sám o sobě náhodnou mutací minimálně jednou. Kdo by nás teda pak podle těch spekulantů měl vlastně jakoby stvořit, když by nemohl vzniknout přirozeně? Osobně bych problém záhady, proč je vesmír naladěný zrovna tak, jak je, jednoduše neřešil, protože jde vlastně prostě jen o náhodu. Stejně jako když vzniká život mutací DNA, kde se prostě náhodně něco zkouší a výsledek není předem dán, jo, také byste se mohli ptát, proč zrovna na Zemi vládne člověk a co za plán zatím stojí. No prostě jednoduše se to poslední miliardu let tak míchalo, až vzniklo tohle. Jo, pokud se nad tím zamyslíte, tak člověk rozhodně není nejdokonalejší možné seskupení živé hmoty, které lze sestavit. Jo, chybí nám i jinde v přírodě naprosto běžné mechanismy, jako je třeba vnímání UV, jo, světla, nehledě na možnost žít třeba v toxickém či žhavém prostředí, nedorůstají nám upadlé končetiny a podobně. Velkých třesků mohlo být několik, jo, několik desítek, či třeba i miliard, a my prostě žijeme v tom, kde podmínky umožnily vznik života. Jo, může existovat třeba několik dalších, které se třeba zrovna teď hroutí do sebe. Kdyby vlastně nehraje roli. Je jedno, jak výjimečně malou šanci dáte vesmíru, že vznikne tak a tak, a že na planetě vznikne život a zrovna inteligentní. Nemá to vlastně význam, protože se to prokazatelně již minimálně jednou stalo. Tudíž ta šance je ve skutečnosti vlastně rovna jistotě. Kdyby nevznikl měsíc, nebyl by život jako známé bla bla bla. Ale on vznikl. Je milion proměnných, kde kdyby jen jedna neplatila, byl by všechno jinak. Nehledě na nutnost planety zamrznout. A přesto všechno vyšlo. Jednou z teorií, jo, je, že prostor rovná se vákuum, které je de facto nekonečné. Jo, možná tvořeno právě onou témou energií. A sem tam vznikne v něm velký třesk nějakou fluktuací. To by ale nějak muselo platit, že by temná energie nebo něco mezi ní muselo prakticky naráz nashromáždit energii na jedno místo prostoru. Co se stane, ale když se hranice těchto vesmírů jakoby setkají, za předpokladu, že jsou ve stejném prostoru a času. Neustále se vlastně počítá s víc než třemi prostorovými a jednou časovou dimenzí. Jak by mohl fungovat vesmír se třeba dvěma časovými dimenzemi? Čas neexistuje podle mě, lidi. A k čemu by vesmíru byly zase čtyři rozměry? Jak by to asi vypadalo? Jo, je to stejné, jako kdyby měl člověk tři oči, jo, třeba jedno vzadu. Teoreticky tomu nic nebrání. A mělo by to alespoň evoluční význam. Tak proč to nefunguje? Protože by to byla mega zátěž na mozek. Jo? Máme třeba pavouky, které mají x očí, že jo? Ale jak vidíte, že jo, je to vykoupený zase něčím jiným. Kapitola věnovaná vzniku života je bohužel z mého pohledu plná menších chybiček.
zdroj energie nemusí být nutně jenom hvězda. Jo, dokonce i Pluto, daleko od Slunce, může být teplé díky rozpadu reduktivních prvků. Teoreticky mohou existovat planety nebo i měsíce a tím vlastně pádem ani materiální nosič života nerovná se nutně planeta, které udržují život. Jo, byť v nejlepším případě třeba na úrovni slepých ryb a primitivních korýšů. Jo, ovšem pokud je ona planeta v fuzovkách sirotek, má prakticky celou historii vesmíru na evoluci života a neskončí jen proto, že nějaká její hvězda promrhala palivo. Jo, což je tam zmíněno jako poznámka. Jo, máte třeba slapové jevy, že jo, které deformují měsíce u Jupiteru a tím vytváří teplo. Hmotnost hvězdy, jo, právě nejideálnější po oranžové hvězdě je vlastně červený trpaslík. Jo, je klidný a existuje desítky miliard let, jo, ne nějaký naše žlutý slunce. Pokud má nějakou planetu, má mnohem lepší podmínky pro život než naše Země. Jo, byť to nebude třeba tak možná rozmanitý život, jaký známe my. Jo, k čemu je ale rozmanitost, když u nás 92% druhů už vyhnulo právě v důsledku nestabilnosti naší celé sluneční soustavy. Stabilní svítivost. Slunce je možná vhodné obecně pro život, ale pro civilizaci používající elektroniku je to přímo hrozba. Což možná i ten červený trpaslík, že jo? Oběžná dráha. I na planetě, která je v obyvatelné zóně, jen chvíli, tím myslím třeba dvakrát do roka například, která s ní jenom prolítá, může vzniknout život. Podobně i na Zemi je v určitých oblastech po určitou část roku docela mrtvo. Jo, třeba například většina hmyzu na zimu v našich podmínkách prostě umírá, že jo? Prostě hibernuje tím, že se nechá zmrazit. Nebo umře úplně, že jo. Nakladá vajíčka a pak zhebne. Vajíčka to přežijou, ale život pokračuje dál. Hmotnost planety. Příliš velká planeta je problém pro živočichy z páteří, že jo? A pro případnou vesmírnou civilizaci. Rovněž stavba mrakodrapu bude problém, ale zase zároveň poskytuje, řekněme, jistou ochranu proti asteroidům. Jo, třeba průlet naší pidi 10-kilometrovou atmosféru jistě není dobrá ochrana v porovnání například třeba s Venuší. Magnetické pole je důležité, ale zase nelze zcela vyloučit, že se bude životu dařit i pod povrchem, i bez něj, kde se udrží třeba i tekutá voda. Jo, nějaké to slabé záření přežije většina organismů na naší planetě, byť i v místě třeba jaderné katastrofy. Jo, je třeba pravda, že proti našim atomovkám nebo jaderným elektrárnám je ale sluneční vítr poněkud silnější kalibr, no. Jde totiž o to, aby hlavně nelikvidoval tu ochranu, že jo. Protože voda je dobrá ochrana třeba proti kosmickému záření, ale jen do doby, než se vyvaří, že jo. Život samozřejmě může existovat i na jiné bázi než uhlík, voda a kyslík. Byť nemusí dosahovat takové rozmanitosti, ale zase může být odolnější proti podmínkám, kde bychom nepřežili my. Jo, nenadarmo platí, že čím složitější organismus, tím menší šance na přežití při změně podmínek. Jo. Máte prostě příliš mnoho proměnných, které musíte změnit. Jo. Bakterii nevadí, že se zvedne teplota, bakterii nevadí, že se změní tohleto, ale lidský tělo je závislý na tolika bakteriích a buňkách, že když zhebne jedna, tak se to začne hroutit jako domeček z karet. Předpokládám, že snad už většina lidstva nevěří tomu, že by Zemi a život stvořil Bůh a že je stará jen pár tisíc let. Jo? Ostatně to vyloučili už před mnoha lety prostí lidé jen pozorováním eroze kamenů za pomocí vody. Jo? Takhle. Můžeme Bůha připustit, že vytvořil vesmír a tím vlastně i evoluci. Ale tím pádem už dále Boha k tomu nepotřebujete, aby to fungovalo dále, jak to teďka funguje. Jo, stejně, vezměte si, kolik asi muselo být původním vesmíru, tím myslím po vzniku vodíku, když vlastně hvězdy, které z něj vytvářely těžké prvky, jako je třeba železo, které se tvoří většinou až skoro poslední, přeměňují vlastně nerelativně málo procent, jo, na ty úplně nejtěžší prvky a přesto okolo našeho slunce obíhá celá eskada šutrů ze železa a vody až do vzdálenosti jednoho světelného roku. Jo, skoro by se až dalo říci, že každá dost velká pevná planeta má materiál z jiné hvězdy, jo, myšleno průměrem, jo, ne hmotností, jo, protože Země je ještě relativně docela malá. Článek se také zabývá budoucnosti lidstva jako takového, jo? Hlavně tu malou část o kapitalismu a socialismu by si asi někteří měli přečíst třikrát. Ale pokud vás toto téma zajímá, můžete se zase podívat na můj YouTube kanál, kde jsem o socioekonomice životlal dost dlouho. Pak je tu část o náboženství, nicméně zajímavá velmi i z pohledu technického mozku.
Jinak, já jsem plně vlastně příznivcem verze, že jsme jen tělo, duše neexistuje. Jo, mozek je vlastně svým způsobem počítač, pouze používá elektrochemické procesy v 3D mozku pro urychlení řekněme výpočtu, přičemž pracuje spíš se symboly. Zatímco naše počítače jsou zatím pouze 2D, elektrické a jen binární a pracují s přesnými hodnotami 0 a 1. Jo, nebudeme teďka o kvantových počítačích anebo o kódování signálu třeba mezi sondama a naší planetou, jo, kde se ty symboly používají, aby se zakódovaly ty bity a tím se vlastně jakýsi vytvořil opravný mechanismus pro chyby. I tak, ale pokud budou počítače nebo mohou simulovat biologické jevy v přírodě nebo vesmír, mohou samozřejmě s nesrovnatelně vyšším výkonem než náš mozek napodobit i lidské myšlení. For je v tom, že osobnost člověka se vlastně jednoduše změní přepojením neuronu, což musí počítač simulovat složitými if-jump instrukcemi. A jak známo, každé větvení programu je programátor pro výkon, že jo? Protože člověk nemá duši. Jo, když dostanete mozkovou mrtvici, kdy se vám jakoby mozek pomíchá a část zhebne, tak se vám vlastně mění i vaše osobnost, protože ta je postavená na, vlastně, na vašich zážitcích, což je vlastně pouze vaše paměť a i vaše emoční paměť, jo, kde vlastně máte ty mozek nějako propojený. Pokud se to přemíchá, tak začnete fungovat úplně jinak. To není jenom o tom, že něco zapomenete. Mimochodem i ve světě vědy jsou podle definice v tomto článku velké místo pro náboženství ve formě poznání. Temná energie je vlastně jednou z těchto oblastí. Autor tam nazval článek, řekněme, přednáškou. Jo, jenom přečíst mi ho zabralo několik hodin. Jo, protože obecně čtení je mnohem rychlejší než poslech přednesu. Takže s tím by asi na Brony konech nepochodil. Nicméně mě si teda získal dostatečně. Pochází ale z roku 1987. Tudíž některé věci asi budou dost zastralé. Ale jako celek podle mě stále platné. Doplněny byly teda poznámky o superstrunách a tak dále. Pokud jste nepochopili Wiki, toto rozhodně doporučuji. Mimochodem ten subjektivní pohled. Ona děsivá je vlastně i myšlenka, že i oni ostatní lidé jsou vlastně jen výpovědem naší vlastní mysli. Jo, jinými slovy, vy vlastně ani neexistujete. Jo, já si myslím, že píšu na internet a přitom si i sám vlastně odpovídám. Jo. Dále si tu popisují jednotlivá náboženství. Asi nenáhodou jsou to západní až poslední, či spíše úplně chybí. Zajímavá část je ta o nejlepším náboženství, jo, ze které vyplývá, že vlastně i Brony hnutí je svým způsobem buď náboženství, anebo filozofický styl. A závěr článku bych se klidně mohl copypasta hodit krapit Bronies. Ale to jsem už trochu odbočil zase od tématu, jo. Já se k těm černým dírám snad nikdy nedostanu. Takže prostě čím víc takových článků člověk pročte, tím víc se do popředí dostává jistá nevýhoda s tím související. Většina vědecko-populárně naučných pořadů v televizi se tím vlastně dostává nebo stává docela nudnou a nezajímavou. Ullmann V. Černé díry. Je to Astronuclear Physics, Astrofyzika Web. A je to článek Gravitace, černé díry a fyzika časoprostoru času. Fyzika prostoru času jenom. Konečně jsem se tedy dohrabal k tomuto románu. Černé díry by teoreticky mohly částečně souviset alespoň se vznikem vesmíru, protože se uvnitř chovají podobně. Vůbec mě napadla otázka, zda vesmír, který vznikl ze singularity, měl skutečně nulovou velikost, jak se někdy uvádí. Například u černé díry je vidět, že ani energii či hmotu sešratovanou na maximum nelze dokonale stlačit na nulový rozměr. Jako jasně, že jo, tady je rozdíl mezi singularitou a horizontem událostí, ale je prostě vidět, že je tam potenciál, že i z té singularity možná může něco unikat, to nikdo neví, že jo, ale prostě nedostane se to přes ten horizont událostí. Ale nejspíš, že jo, za horizontem událostí to bude docela nuda, protože většina toho, co tam bylo, tak už dávno spadla do té singularity. Zřejmě, stejně jako je vesmír digitální, ve smyslu, že orbitaly nemohou být libovolně umístěné, minimálně změna energie objektu je daná nějakou energií částice, která tu změnu zajišťuje, to možná souvisí i s teplotou. Když existuje minimální teplota, čili absolutní nula, kdy vesmír může fungovat, jako zase jo, ve smyslu, že vesmír může fungovat i při absolutní nule, jo, jenom se v něm v podstatě už
nepohybují částice, ale to neznamená, že samotné ty částice třeba ještě neexistují, jo? Oni můžou existovat dál. Aspoň možná, že se i můžou hýbat, jo? Tím myslím na mikroúrovni, jo? Že ne, že atomy, ale třeba jejich součásti. Ale může být i maximální teplota, která zajišťuje nějaký vznik vesmíru. Ono totiž trochu by to bylo nelogické, ale vypadalo by to, že aby ze singularity vznikl vesmír, musí se to něco vlastně jakoby ochladit. Protože od vzniku velkého třesku se vlastně teplota vesmíru neustále snižuje a naopak v černé díře se teplota s přibýváním hmoty zvyšuje. To by ale znamenalo, že singularita je tvořena maximálním množstvím energie a vesmír vznikne tam, kde je jí méně než je kritická, kde se ale bere. Jo, protože čistě hypoteticky, do černé díry žijou energii neustále cpete nebo hmotu. A nezdá se, že by vzniknul velký třesk, spíš právě naopak, že jo? Čím má větší gravitaci, tím je stabilnější. Naopak, až jednou se částečně vyzáří, tak se rozpadne, protože její gravitace bude slabší než, řekněme, odpudivá síla energie, která je v ní. Jo, podobně jako si hvězda vlastně hraje takový ten svůj vyvážený tanec mezi gravitací a vyzařováním. Pokud by teda velký třesk fungoval opačně, tedy nejdřív by se na jednom místě nahromadila energie a když její teplota přiroste kritickou, celé se to rozpadne, pak by singularita musela být něco jako normální prostor, kdyby platila gravitace. Takže zase, že jo, to by znamenalo, že byste do jednoho prostoru museli přidávat energii, ale nezvyšovat gravitaci. Což taky nedává moc smysl. Kapitola 4.5. Tady by se dalo říci žádné nejasnosti. 50% z toho jsem pochopil a zbytek jde natolik mimo mě, že se o to ani nemá cenu pokoušet. Stručně řečeno, černá díra je vlastně daná jen třemi parametry a bez ohledu na to, co do ní zahučelo a zahučí. Já myslím tím tvar, barva, složení a tak dále. Pouze to mírně změní tyto vlastně její parametry. Jo, v podstatě jde o její hmotnost, případně rotaci a mám dojem, že ještě něco. Jo. Ještě se možná uvažuje o chlupatosti černé díry, což je vlastně jakoby, řekněme, částice na jim horizontu, že jo, které se na sobě jakoby kupí, než tak, protože nemůžou vlastně spadnout, pokud mají uniklou rychlost rovnou tomu horizontu. Prostě ale katalogizovat černé díry podle typu asi musí být docela nuda. Černá díra je vlastně takový megaatom, jo, s tím rozdílem, že dovnitř atomu vidíme. A že všechny černé díry jsou vlastně skoro, řekněme, stejné. Každopádně je na 99,2% vyloučené, aby v černé díře mohl existovat nějaký pozorovatel, či dlouhodobě, nebo aby ji použil hlavně jako jakýsi tunel pro cestu vesmírem. Jo, protože černá díra může být sama o sobě základem pro červí díru, ale abyste z ní mohli projít, potřebujete ještě nějakou západnou energii. Že jo? A jak se do ní tam dostane energie, co to vůbec je, to zatím nevím. Černé díry jsou také dobrým předpokladem, že nelze cestovat ani do minulosti, protože dokonale vlastně likvidují veškerou informaci, která do nich spadla. Jo, prostě o minulosti není žádný záznam, výjima toho, že něco bylo. Vlastně víte pouze hmotnost toho něčeho. A dá se předpokládat, že se vesmír jako celek bude chovat podobně. Kapitola 4.6. Černá díra nemůže pohltit některé typy objektů, například velký moment hybnosti či elektrický náboj v poměru ke hmotnosti objektu. To ovšem závisí na tom, jaká je černá díra nyní a zřejmě to bude souviset s rychlostí rotace blízké maximální. Jo? Hypoteticky, že kdybyste měli nějakou malou černou díru, že jo? A prostřelili byste ji skrz planetu, tak je možný, že by prostě jenom v té planetě vykousla nějakou díru. Jo? Ale pak by možná letěla dál. Jo, část planety by asi zdeformovala dost, ale zbytek by se potom zhroutil do té díry a vlastně by planeta možná zůstala v úzovkách celá. Je to sice pro středoškoláka nepochopitelná matematika, ale bude mi tu zažitou představu, že černá díra takzvaně žere všechno. Cituji, jestliže by velké C bylo v nějakém bodě či události P kladné, zůstalo by delta C lomeno delta L neustále kladné, a nejméně tak velké jako v bodě P, takže za nekonečný, takže za konečný interval afinního parametru L by bylo dosaženo fokálního bodu, v němž by se izotopní
kvartické generátory začaly pročínat, paragraf 2.6, tak by vznikly události, přes které prochází více než jeden nulový generátor, což odporuje Penrose-ově větě 3.1. Konvergence izotropních generátorů horizontu musí být tedy menší nebo rovná C škrtnuté L0. Prostě jejich divergence musí být nezáporná. Konec citace. Mluvíme ještě vůbec česky. Jako když už nic jiného, rozšířím si alespoň slovní zásobu. No. Takže vlastně povrch černé díry či horizontu se může vlastně jen zvětšovat a ne zmenšovat. Jo, když nepočítáme to vypařování. V základu se nemůže rozdvojit ani být z ní zničena. Z černé díry lze ale řekněme vysávat energii, jo? Nebo, a to tím, že využijete její rotace. Jo? Zase, jo? Nevyužíváte energii, která je v ní, jo? Pouze její energii té rotace. Takže černá díra se jakoby může zastavit, ale to neznamená, že něco vezmete z jejího vnitřku. Nebo třeba do ní hodíte šuter, jo? Ten se rozpadne na dva, jeden spadne do díry a ten další vyletí s větší energií než na původní šuter. Jo, vlastně prostě to je klasická raketa, že jo, letí dopředu, protože vlastně z druhé strany vlastně jakoby ztrácí hmotu, čili je palivo, že jo. Teď už to jen nějak chytit a využít, no. Možná by šlo využít i energii gravitačních vln, ale o tom si jakožto civilizace, která ještě ani není schopná využít energii své planety, natož hvězdy, můžeme nechat dát tak zdát. Kapitola 4.7. Mám takový pocit, že jsem to už četl, no, ale opakování matka moudrosti. Je tu příklad se spuštěním té skřínky do černé díry, avšak nevidím na tom nic závadného z hlediska zachování energie. Jo, na to vlastně ani nepotřebujete černou díru. Když necháte kilové závaží při fuzovkách pádu roztáčet dynamo nějak po nějakým laně a po dopadu na zem ho uříznete a budete vytahovat už jen samotné lano, také k tomu nebudete potřebovat tolik energie, kolik jste získali. Ale přijdete o to závaží. Jo, v případě skřínky od teplot, či tu energii. Jo, v realitě byste přišli asi o tu onu skřínku. A popravdě ani to lano bych se už nesnažil z té černé díry vytahovat. Malou černou díru si můžete vytvořit sami, že jo, jakožto příklad. Jo, k černé díře to má samozřejmě hodně daleko. Vezměte bílou, nejlépe zrcadlo plochu a naklesete tam černou tečku. Máte černou díru, hurá. Jo, samozřejmě dokonale černou a dokonale bílou plochu se vám nikdy nepovede udělat, jo. Ona černá barva není dokonale černá a vaše černá díra bude pohlcovat jen záření, jo, v nejlepším případě jen světlo a hlavně ho taky bude i vyzařovat. Takže prostě, když ji vystavíte sluníčku, tak poznáte, jak jen blbý rozdíl v barvě dělá divy, co se týče pohlcení energie. Jo? A pozor, ať se to nezdá, můžete si i někdy spálit i prst. Ve skutečnosti vaše v úzovkách černá díra bude to teplo i vyzařovat, jo? Což skutečná černá díra téměř nedělá. A menší odbočka. Tento jev se dá ale v domácím kutilství dobře využívat ve všech oblastech, ať už jde o získávání vody ze vzduchu, vytrání domu solárním komínem, anebo solární ohřev vody, či vytápění bez nutnosti kupovat drahé solární panely. V určitých podmínkách to lze použít i pro výrobu elektřiny, jo, na bázi rozdílu teplot, jo, prostě peltierův článek. Jo, bez použití fotovoltaických článků využijete buď proudící vodu, anebo vzduch třeba i k roztočení turbínky, anebo prostě ten Peltierův jev pro získání napětí na koncích vodiče. Zajímavostí černé díry je to, že když pohltí teplo větší než má ona sama, vzroste její entropie, jo, čili hmotnost a velikost. Přitom její teplota vlastně klesne. Jo, myslím tím pro vnější pozorovatele, jo, její vnitřní teplota samozřejmě neklesá. Otepluje se vlastně paradoxně tím víc, čím víc se tepla vyzáří. Jo, je tím samozřejmě ale myšlená její povrchová teplota. Černá díra teoreticky zakončí svůj život stejně jako vznikla. Namísto emitace fotonů začne emitovat i elektrony, pak i protony a neutrony, až nakonec úplně exploduje. Čím menší černá díra je, tím víc se vypařuje a také to díl trvá. Z definice černé díry platí, že do černé díry vlastně nelze jakoby vstoupit. Jo, nelze si tam ani něco schovat a později vyzvednout. Jo, je to ekvivalentní, jako kdybyste vzali hromadu potištěných papírů, spálili je ve vysoké peci a následně si chtěli přečíst, co na nich bylo napsané. Jo, černá díra dokonce ani neuvolňuje ty samé částice, které pohlcuje. Jo, prostě nasypete do kafe mínku sůl a po většinu mletí z něj bude padat cukr. A až ke konci z něj možná vypadne trochu soli.
a následně vám exploduje. Tudíž černá díra vlastně nepřispívá k recyklaci hmoty. Z většiny baryonů, co do ní spadnou, udělá nezajímavé fotony. Recykluje maximálně pouze energii. Výjimkou by mohla být superstrunová teorie. 4,8. Tam je to celkem jasný odstavec. Kvasary, tedy to, co vidí pozorovatel, který stojí v cestě výtrysku z černé díry, jo, zase to není tím, že by z ní něco unikalo, ale prostě, že jak se otáčí, tak ta energie a hmota po ní proudí po spirále a prostě v určitým blhu prostě má takovou hustotu, že se prostě už do ní nevejde přes ten horizont události, takže vyletí ven a je to taky na principu spíš jako dynama, tak by, ty by se snad časem mohly používat třeba jako zdroje energie pro naší civilizaci. Takové akreční disky ale vytvářejí spíš staré černé díry, kdy bylo dost materiálu, a ne ty největší. Jo, ty prostě žerou hvězdy i v celku, protože nemají hlavně tak silné slapové síly, aby předem roztrhali. Hvězdné černé díry by mohly teoreticky představovat problém pro mezihvězdné cestování. Jo, vesmír jich může být teoreticky plný a téměř nijak se neprojevují, tedy vlastně šance objevení je blízká nule, takže vlastně i při cestování máte dost malou šanci, že odhalíte včas a vyhnete se jim. Mám tu doplněný vlastně si znalosti o vzniku černé díry, jo, že nevznikají jen kolapsem hvězd. O systému dvojhvězd, čili normál a trpaslík rovná se supernova, jsem věděl, ale nenapadlo mě, že výsledkem je i černá díra. No. Není vyloučena možnost vzniku děr hned při vzniku vesmíru, kdy měli materiálu dost. Jo, pro srovnání, zatímco černá díra vzniká z hvězdy, váží 2 až 10 sluncí, černé díry vzniklé splynutím hvězd až 100 sluncí a obří černé díry v centrech galaxií 10 000 sluncí až třeba i 100 miliard sluncí, jo, schválně to nevyjadřují zápisem 10 na x, aby to mělo nějakou váhu, tak černé díry vzniklé těsně po velkém třesku mohly vážit klidně až 1, 2, 3, 4, 5 skupin 0, jo. Jo, je to vlastně stovky, tisíce, miliony, miliardy, biliony, jo, až biliony nebo tisíce miliard sluncí. Jo, pro srovnání je to tolik jako průměrná hmotnost všech hvězd v naší galaxii krát 5000. To už by muselo mít na tvorbu vesmíru nějaký vliv, že jo? Akorát teda, že gravitační vliv díry je údajně ve vzdálenosti větší než 2m, už stejný jako u obyčejné hvězdy dané hmotnosti, jo? Tudíž, že Visa je tak možná oblast o velikosti naší sluneční soustavy okolo sebe. No. Jinak doba vypaření díry hmotnosti Slunce, respektive libovolné hmotnosti M, kde S je hmotnost Slunce, je 10 na 65 krát M lomeno 3, to co je na třetí let. Jo, za předpokladu, že nebude mít už co žrát. Pokud si to neumíte představit, jo, je to hrozně dlouhé číslo. To číslo u předchozího odstavce, jo, bylo vlastně pouze jen 10 na 15, jo. Stáří vesmíru je myslím pouze 10 na 13, jo. Takže tady máte nějakých dalších 50 řádů ještě navíc, jo, plus minus. 4,9. Máme novinku, pro mě teda. Černá díra může teoreticky vzniknout i z oblaku plynu při nízké hustotě, když má dost času. Černá díra nemůže pohltit celý vesmír, jo. Nemůže proto, že má vlastně omezený akční rádius, čili vlastně dosah gravitace sice nekonečný, ale velikost té gravitační síly klesá s druhou mocninou. Nicméně časem se naše galaxie zastaví, tím myslím rotace, a i tak v černé díře stejně nakonec celá skončí, jo? Aniž by tam musela hnout nějakým prstem, pokud by ho měla. Zase ale 10 na 20 let, 10 na 20 let je ale dlouhá doba. No. Pro lidi, kteří se bojí nějakého urychlovače, jo? Mikroskopické díry nemohou prakticky pohltit nic na makroúrovni. Jo? Maximálně by vám vadila jejich krátkodobá radiace, jo? Protože vteřina by totiž pro ně byla věčnost. Jo, zase opět, jo, pro lidi, co se bojí jaderných zbraní. Jsou to vlastně jen srandy ve srovnání se sílami vesmíru. V singularitě neplatí fyzikální zákony. V černých dírách je s největší pravděpodobností singularita. To, myslím, ruší předpoklad standardního kosmologického modelu, podle kterého všude ve vesmíru platí stejné fyzikální zákony. Proč to čtu logicky nebo nelogicky odzadu? No, čet jsem to od nejmenšího svobodu po největší. Jako stejně si myslím, že ani po dočtení tohoto článku nebudu o nic blíž pochopení vesmíru. Jenom možná dovedu trochu zpochybnit rozpínání vesmíru a rozšířím si trochu kapacitu mozku.
pokud je vesmír na povrchu koule, je skutečně z určitého pohledu nekonečný. Pokud by existoval mechanismus, který by světlu, čili fotonům, ubíral energii při cestě vákuem, tím myslím na krátké, řádově tisíce světelných let a více vzdálenosti vlastně neměřitelný, docházelo by k červenému posuvu vesmírem i bez urychlujícího se rozpínání. Pokud nic nestojí mezi námi a objektem, který pozorujeme, může být u něj červený posuv malý až nulový. Pokud ale objekt, který chceme sledovat, je zasíněný něčím jiným, tím myslím třeba extrémně svítivá galaxie, hustý oblak plynu, momentálně se tam nacházící černá díra, tak je vlastně nevidíme. Jo, nebo z něj vidíme třeba jen infračervenou složku. Protože se ale světlo šíří vesmírem všemi směry, jeho světlo může povrch koule oběhnout třeba i několikrát, než se konečně jakoby srazí s námi. A my tady vlastně daný objekt vidíme nejen o dost červenější, ale dost možná i také někde jinde, než by jakoby mělo být. Protože vlastně světlo přišlo jakoby z jiného směru, než ve skutečnosti je. A vzhledem k množství galaxií, asi zatím není v dnešní době nikdo schopen říci, zda náhodou galaxie, kterou vidíme jen jako infračervenou, není náhodou ta sama, kterou vidíme i ve viditelném světle, ale na opačné straně oblohy. Dobrým příkladem jsou vlastně tryskající černé díry. Jeden pozorovatel vidí jety, další kvazar či blazar, v závislosti na pozici. Rovněž je nutné vzít do úvahy čas, protože kvazar může časem vyhasnout a pak se zase probudit, a pokud nám z 10 různých směrů dojde obraz téhož objektu v různém stádiu, nedá se vlastně poznat, že to není 10 různých černých děr. O nějaké měření vzdálenosti pak ani nemluvě. No, alespoň teda něco, no. Ale zase jo, je jedno, zda je vesmír sám o sobě 3D objekt v singularitě, anebo je to 3D povrch na kouli. Stále vlastně chybí definice jeho vzniku. Proč, jak, tím myslím prvotní impuls. Jo, pokud vesmír vznikl nutně tím, že se nahromadila energie nad kritickou mez, něco jí muselo dodávat. A tedy může dodávat třeba i dnes. Případně i jeho rozměru. Proč je takto velký? V čem existuje? Jaký je limit velikosti, pokud vůbec existuje? Musíme si asi počkat zase na vylepšení teleskopu. Pokud se prokáže, že viditelný vesmír, byť třeba jen už infračerveném spektru, je mnohem větší než teoretické stáří vesmíru, mohla by teorie o zrychlujícím se rozpínáním vesmíru padnout. Jo, samozřejmě je mi jasné, že hold někdo pro záchranu kosmologického standardního modelu navrhne, že se jednoduše vesmír rozpíná s rostoucí vzdáleností prostě kvadraticky nebo exponenciálně rychle a tady jeho okraje nekonečně krát převyšují rychlosti světla, což samozřejmě asi lze. Jo, mění se vlastně jen topologie, ale pak ať mi dokáže, kdy na to vesmír sakra bere energii. Kromě toho, pokud jsou současná pozorování vesmíru správná, pak platí, že se všechny objekty vzdalují od všech, ale my vidíme, že se vzdalují hlavně od nás. Tudíž, za A, jsme ve středu rozpínání vesmíru, jo, pokud už to, co vidíme, dál nepokračuje, což je nesmysl, že jo, protože že jsme zrovna my ve středu rozpínání, asi tak pravděpodobně, jako že by sama Země byla středem vesmíru. Nebo za B, vesmír je skutečně na povrchu koule, tudíž vizuálně nekonečný. Pak ale koule se buď rozpíná, a zase do čeho, anebo za B, koule se nerozpíná, ale vákuum odebírá fotonům energii. Zase ale v čem existuje to vákuum? Pokud by platil bod B2, máme dost velký problém, protože pak vlastně ve vesmíru nelze změřit vzdálenosti od objektu na základě červeného posuvu. Stejně tak nelze bez detailního pozorování zjistit počet různých objektů ve vesmíru a tady vlastně vytvořit ani jeho mapu. Tato teorie se ale téměř asi nepřipouští, jo? Asi ze strachu, aby to alespoň dávalo nějaký smysl, protože když někdo krade, tak musí dát drogy, na které potřebuje prachy, aby to dávalo smysl. Pokud se chceme úplně zbláznit, tak doporučuji tento článek, nech šílenství započne. Je tu odkaz na osel.cz, index článek 7744. Díky, jdu na to, jak slepice po flusu. No, nakonec to vlastně nebylo až tak hrozné, jo, prostě nezbláznil jsem se zatím. Tím neříkám, že si to pamatuju, jo, nejsem encyklopedie a ani nás tak ve škole neučili. Přibližně od čtvrtiny článku jsem si totiž všiml, že si nepamatuji více jak 4 věty zpátky, co jsem četl. Nějako jsem propásil potvrzení Higgsova bosonu, no. Co na to říct, no. Staří Řekové to měli hodně snažší, než my dneska. Pak se nemá člověk divit, když se zavadějí veličiny s matoucími názvy typu barva,
že se to pak BFU motá s fyzikou ze základní školy, jo, vis foton a frekvence. Jenom se teda bavím docela na představu, jak existují odpůrci inteligentního života, že musel být stvořen, jo. Vlastně už DNA se jim nelíbila. Uměle. Jo, když tohle všechno vzniklo, jakož to myslím částice samovolně, tak z toho musí být asi hlavu pěkně v pejru. To bude asi tím, že jsme stále neodhadli skutečnou podstatu převodu energie na hmotu a naopak. Jo, před pár lety byly třídy kvarků nazývány vůně, barva je ale mnohem logičtější. Co se týče složitosti, vždycky jsem si myslel, že při anihilaci vzniká tvrdé rentgenové záření. Bylo to proto, že se jako příklad uváděla anihilace elektronu a pozitronu. Teď jsem se dozvěděl, že anihilace protonu a antiprotonu produkuje mezony. Asi jo, taky už si to nepamatuju. A už jenom to, že může existovat kvark a antikvark v jedné struktuře, je to zajímavé. Před pár lety jsem četl článek o teleportaci hmoty. Tam řekli, že bude třeba teleportovanou hmotu nahřát na 200 milionů kelvinů, abychom vyrvali kvarky z vazev. A najednou bum, dočtu se, že to není možné. No, poznání se posunuje. Je neuvěřitelné, jakým tempem. No, s tím zářením jsme tom podobně. Také mi překvapilo, že bosony mají vlastně větší hmotnost než protony a že jsou to vlastně částice zajišťující interakci. Jo, po třech pokusech to pochopit jsem to vzdal, takže možná plácám trošku nesmysly. A jsem když si četl o teleportaci, že se jim podařilo přinést, myslím, elektron, ale už si nespomínám, jakým způsobem. S tím poznáním máš pravdu. My jsme se ještě ve škole, včetně střední, učili, že atom se dělí na protony, neutrony a elektrony a že dál už nic. Tak jsem si říkal, že jsme udělali na konci století dost pokrok. A teď čtu, že v té době už snad 50 let existovaly důkazy nebo alespoň teorie, že to sahá mnohem dál. Jak to vidím já s tím vztahem energie a hmoty, aby se nakonec neukázalo, že nic jako energie neexistuje a jde vlastně jen o další nějaké nestabilní exotické částice hmoty. A teda jako čekal jsem, že ve výrobě antihmoty jsme trošku dál, no. I ten antivodík by měl stačit, jo. Samozřejmě to není výroba energie, ale jen její uchování, ale jde prostě jen o to ji na Zemi draze vyrobit a pak mít na kosmické lodi velkou zásobu pro let, podobně jako vodíkové baterie pro auto také jen energii převádějí, jo, ve stylu elektrárna, baterie, motor auta, jo. On vlastně, že jo, i obyčejní baterie vlastně neuchovávají energii, ale pouze chemický vazby, jo, protože uchovat elektřinu jako takovou je možný pouze v kondenzátoru, jo, ne v nějaký litiový baterii nebo v olověný baterii s kyselinou. Odkaz na ten osel, jo. A co je na tom vlastně šílenýho? Mně to přijde naprosto logické a v pohodě pro pochopení, jo, bez ironie. Ten článek doporučuju taky, jo. Je to velmi snadno stravitelné a přehledné. A pokud se někdo v tom částicovém guláši, jo, prosím zase nezaměňovat se zárodečnou částicovou polévkou, vys odkaz na českou Wikipedii kvark gluonové plazma, nazývanou též kvark gluonové plazma, chce vyznat, že jo. No, ke zbláznění na tom to, že je tam obrovské množství informací, které v mocných chrchlech zahlcují mysl. A když se dočteš nakonec, tak se nepamatuješ, jak zněl nadpis. Co pak o to? Nadpis si pamatuj. Horší je, když při čtení jednoho odstavce na konci nevíte, co se vám vlastně snaží poslední věta vysvětlit, protože se to vztahuje k jeho začátku, který jste už jaksi v záplavě odborných termínů zapomněli. Pak se sice dočtu, že A je B, ale už si nepamatuju, co je vlastně B. Takže po pročtení článku mám v hlavě pár chuchvalců informací, které jakž takž dávají smysl, nebo si to alespoň myslím, ale 95% obsahu vylétlo ušima dopryč. Jako, asi by se to dalo našprtat, kdyby bylo potřeba, ale pro obyčejného smrtelníka si myslím, to stačí projít asi jednou. Na studiu fyziky je asi nejvíc fascinující fakt, že čím víc toho víte, tím víc dostávají všechny přírodní děje smysl. Fyziku, matematiku a počítače jedu takzvaně Twilight style, to znamená chci vědět co nejvíc, tedy ne, že by mi to vždycky vyšlo tak, jak si představuju, ale jde to. Klidně bych o tom povídal hodiny a hodiny. Odvozovat speciální teorii relativity po pátém pivu? No jasně. Co se týče standardního modelu elementárních částic týče, doporučuji to vzít si na pomoc pár obrázků. Jo, třeba tenhle s rychlým přehledem, když tak je tu odkaz na jeho zdroj. Jo, Markonet
fyzika dnešní pohled na strukturu hmoty. Je to obrázek částice GIF, případně velice pěkně zpracovaný přehled, včetně popisu částicová fyzika pro začátečníky. Odkaz na UCF Troja MFF Cunit CZ dolejší textbook z Particle Textbook CZ. Je tam obrázek standardní model 1 JPEG. Tak u mě je to vývoj naprosto opačný. Čím víc toho o fyzikálních jevech a vesmíru vím, tím menší smysl to dává. Ale zase nápodobně. Sice co se týče počítačů, tak už nejdu tak do hloubky. Mně stačí umět architekturu 8386 až Pentium 2 a 8051, ale když na YouTube narazím na nějakou zajímavou konzoli z roku 80 až 90, tak schroustám vždycky snad všechnu dokumentaci. Ani nevím, proč to vlastně dělám. To bude asi tím zvykem, že když narazím někde na neznámé slovo či přísloví či cokoliv, tak Google nemá čas ani vychladnout. Teď zrovna ujíždím na fyzice, tak snad mě to brzy přejde. Jo, v dětství to byli zase dinosauři. Každopádně díky za obrázky. Určitě to bude lepší na pochopení než tu na textu. Byť si teda myslím, že zítra bude výsledek tentýž. Ještě si budu muset hodně rozmyslet, zda hupsnu i na ty prezentace. To vidím tak na další týden. Ale co si to nalhávám, zítra do toho budu bez tak plnohrný až po uši. Takže po přečtení rozhodně doporučuji ty prezentace z odkazu výše. Je to stručné, jasné a výstižné. Pochopí i naprostý imbecil přes kvantovou fyziku, tedy já. Je to lepší než číst přímo odborné články, alespoň pokud teda nemáte vysokou školu, jako já. Myslím tím, že ji nemám. Konečně někdo jasně vysvětlil, proč se hmotnost atomu měří v gigaelektronvoltech, aniž bychom museli kvůli tomu otevírat dalších 20 oken Wikipedie. Byť se nyní mohu bouchat do čela, že to je vlastně díky vzorci E srovná M krát se na druhou úplně logické. A stačilo mu na to pár řádků. Proti tomu wiki články v angličtině jsou sice plné odborností, ale neodnesete si z nich skoro nic. Také konečně trochu chápu foton jako částici, řekněme, výměny, či jednu z nich. Nejen nějaké záření, natož pouhé světlo, jo, tím myslím Feynmanovy diagramy. Jenom jsem teda moc nepochopil tu rovnici, nebo spíš tu reakci, že P plus P a z toho vznikne P plus P plus P nula. Jedině, že by ten pion vznikl vlastně odebráním kinetické energie protonu. Jak jsem se tak dočetl, tak počet elementárních částic už zabral celou stránku a vyvstala otázka, zda neexistuje ještě něco menšího. Hurá ke světlým zítřkům a urychlovačům s poloměrem Evropy. Jenom nevím, kdo takovou stranu zaplatí. Stejně je to radostná myšlenka, že se jako lidstvo máme tolik dobře, že se zabýváme takovýmto v úzovkách nesmysly. Alespoň máme dlouho co dělat. Ono urychlovače jsou s tím objevem dat podobné výzkumům planet či hvězd, jo, během krátké doby se nashromáždí neuvěřitelné množství dat, které pak budou superpočítače chroustat pár dekád. Trochu odbočka. Když už jsem u těch financí, na co byste raději dali 100 měsíčně, když už byste museli? Na povodňovou daň, anebo na program prevence třeba dopadu asteroidu na Zemi? Asi vím odpověď, ale pak nechápu, proč to druhé ještě žádného politika sakra nenapadlo. Jo, matematika základní školy. Porovnejte tento hypotetický dobrovolný roční obod občanů z vyspělého světa versus rozpočet NASA. Jo, i cena CERNu je proti tomu kapesné na zmrzlinu. Hele, urychlovač o poloměru Evropy je na nic. Dle mýho názoru by byla lepší volba urychlovač na geostacionální orbitě. Výhody. Napájení by se provádělo pomocí fotovoltaiky, která je ve vesmíru účinnější. Není třeba udržovat v dráze vákuum, protože už tam je. Částicové detektory mohou být umístěné prakticky kdekoliv. Když se při těchto energiích stane něco fakt blbýho, nevymažeme Ženevu z mapy. Konečně by byl na orbitě hotel. Možná by konečně někoho napadlo postavit výtah. Ale nevýhody. Drahý. Za druhé, sakra drahý. A za třetí, je to drahý, drahý, drahý. No, k tomu ještě dodám, že bod číslo 4 je to sakra mega drahý. Jo, pokud se porouchá nějaký magnet. Protože i ve vesmíru by podle mě byla nutnost to chladit jako jas. Stačí, aby na to zasvítilo sluníčku a uvaří se to. Nedělám si iluze o naší schopnosti opravit něco dál než 400 km nad zemí, viz debakl s evropským fuzovkách GPS. A to nemluvíme třeba o mikrometeoritech. Levněji by to
spíš vyšlo postavit na měsíci. Co se týče těch bodů předchozích, tak tam bych se asi moc nevyspal a u toho hotelu a bod číslo 6, bez ohledu na to, jak moc bych si ten výtah přál, spíše se ho dokončil našeho života, dočkáme objevení cizí obydlené planety, než toho výtahu. A energie, někde jsem četl, jo, že ta energie, která je při srážce částic urychlovačí v úvaze, je přibližně stejná, jako když to flákne auto do zdi, takže bych se o ženovu vůbec nebál. A co si kefalím představujete pod takovým pojmem urychlovač? Že je to kolosální pitomost, hlavně tebou uváděné v úzovkách výhody. Jo, spotřeba, jo, úloha na deštivé odpoledne. Jak velká by musela být plocha fotovoltaických článků, řekněme při maximální účinnosti, kterou dnes dosahujeme, aby dokázala takové zařízení napájet. Jo, to je nereálné. A udržovat vákuum, tedy prostředí bez přítomnosti vzduchu, trubici urychlovače je ten nejmenší problém. A navíc poslední, co vlastně budou ty detektory detekovat, jo, je to, proč byl vlastně urychlovač postaven. Jo, naše planeta se vlastně totiž nachází relativně blízko jednoho poměrně výkonného fúzního reaktoru a veškerý ten EM nebo částicový bordel je všude okolo. Naproti tomu na povrchu Země jsme oproti vesmíru dobře odstíněni vrstvou atmosféry. Pokud je o tu Ženevu, jo, je tam příliš mnoho překloucených informací a mediálně či sensačně nafouknuté bububu společně se strachem z neznáma, to není výhoda, jo. A ten hotel, kvůli urychlovači budou stavět na orbitě hotel, jako vážně. A výtah, ono to už napadlo dost lidí, jo, ale pořád na to nemáme ty správné materiály, byť to s uhlíkovými nanotrubicemi vypadá slibně. Ty nevýhody, jo, zapomněl si na tu nejdůležitější, v této podobě je to naprosto k ničemu. Lidi jako ty brání snílkům pokroku už jen tím, že budají sny. Tímto můžu potvrdit, že jsi pěkný kůň. Elevea approves, jak se to jméno vyslovuje. Místo toho, abys přemýšlel nad tím, jak to udělat, tak vymýšlíš, proč to nejde. Gratuluji, tímto se spasoval do role technokonzervativce. Jsi přesně ten typ člověka, který do parní lokomotivy nainstaluje vadnou konvici a řekne, že je to elektrická lokomotiva. Naopak velmi problematické metody prohlašuješ za banalitu. Zkus si udělat takřka dokonalé vákuum, jaké panuje 40 000 km nad povrchem, frajere. To už není o dobrým kompresoru. Naopak nikdy nevíme, co se stane při vysokých energiích a věda bývá při takových věcech velmi opatrná. Ty evidentně ne. Ale hlavně absolutně posádáš minimum fantazie a nadhledu. No já jsem to teda počítal a vyšlo mně, že spotřeba byla jenom nějakých blbých 120 MW, což přijde docela málo. Jo. Takže průměrný článek dnešní, co se dá koupit, čili tehdy to bylo 240 VP, nebo watt peak, stál plus minus 8 500 Kč. Jo, pro srovnání dneska 285 stála asi okolo 2000. Jo, takže plocha by byla cirka 100 x 180 cm. Což se v podstatě nezměnilo dneska. Jo, účinnost údajně až 41%, jo, samozřejmě jde nejspíš o prototypy, takže běžně tak 10 až 15%, jo, dneska myslím okolo 17 až 19. Takže v době přímého osvětu bych teda potřeboval cirka 590 MW, jo, při té 41% účinnosti. Když už bych teda někdo zaplatil tohle, tak si myslím, že má i na takové články. Jo, jejich cena jistě zase bohatě vyváží náklady nutné na vynesení třikrát tolik článků do vesmíru. Takže 590 MW děleno 240 W krát 1,7 vychází mi to 4 180 m čtverečních. Jo. Cena je, dejme tomu, 25 miliard korun a více. Jo, nemám teda šajn, kolik stojí ty lepší články. Jo. Jenom pro srovnání, jo, stanice ISS má pouze 3000 m čtverečních. Samozřejmě nepočítám ztráty, jo, nějaké ty převody, ale je to prostě celé baj oko. Jo, teď si teda nejsem jistý, že u plochy 1,7 metrů na 250 W je možná už zohledněna účinnost 10%, tudíž pro 40% by měla být asi tak 4x menší. No, v tomhle bych se spíš uháněl plochou panelu na kilometr, jo. I tak si myslím, že by to bylo reálné. No, já se teda možná ještě pletu, jo, ale mám takový dojem, že Eleva to, co napsal, nemyslel úplně 101% smrtelně vážně, alespoň podle těch bodů nevýhod. Slibně ten výtah bohužel vypadal ještě tak před pár lety. Jo, vzhledem k tomu, že bude potřeba lano v délce asi tak 10 000 km kvůli protizávaží, mají chlapci stále co dohánět.
Jo, jsem trochu pozoru, jo. Ještě pořád máme nejdelší lano řádově metry, nebo už pokročili. Docela mě také zajímá bezpečnost. Jo, když pomineme takové ty věci, kolik kilometrů čtverečních okolo se bude muset vyklidit letecký prostor kvůli vlnění toho lana, jo, protože sice je to celé relativně lehké, ale kdyby se něco zvrtlo a čilou smůlou by velká část výtahu spadla na jedno místo, jo, dejme tomu, že jedna polovina z té poloviny krávě se utrhla, pořád to není moc hezké, když na vás spadne nějakých 3000 tun, jo, byť možná pomalej, jo, což je jako pravda, že jo, neviděl jsem ještě padat na Novák, no, možná by se spíš sneslo k zemi jako pírko, ale pořád, až to celý dopadne, pořád 3000 tun je 3000 tun, že jo, byť peří. Aby se nakonec jako v úsledkách levnější neukázalo vystřelovat věci do vesmíru po magnetické dráze nebo jednoduše přetrpět cenu vodíku, jako kdybychom ho měli na zemi málo. Jo, já spíš vkládám větší naděje do vývoje atomových motorů, ale ty se nehodějí moc prostat ze země, že jo, možná tak ve vesmíru. Jo, pro vynášení věcí do vesmíru se zase uvažuje o takových, jako, nevím jak to prostě nazvat, takových kolotočích, jo, že prostě máte jakoby, že prostě na zemi vystřelíte nějakou věc, na orbitě bude jakoby vrtule, jo, která prostě na jednom konci prostě tu zátěž chytí, jo, to ji vlastně otočí a tím pádem zbrzdí z orbity zase jinou věc, zase pošle zpátky dolů. Jo, víš, tak to možná najdete na YouTube, asi myslím, že u Kurzweil, nebo jak se ty videa jmenujou. Atomové motory byly v kurzu v 60. a 70. letech, kdy se povedlo postavit reaktor s největším výkonem všech dob, co se teda týče lidské práce. Bohužel neunesl sám sebe, měl potíže s oxidací palivových tyčí, respektive kuliček, obecně to bylo dost nebezpečné, protože docházelo k rozptýlu jaderného paliva ve splodinách. Uvažovalo se o něm jako o tahačí pro cestu na Mars, protože měl dost dlouhý impuls, řádově hodiny, což je hodně bezva a šel několikanásobně použít. Jenže v době, kdy jej vyvíjeli, se už omezovaly peníze pro NASA. Když vylezl Armstrong z lodi, tak už tehdy měla NASA poloviční rozpočet proti tomu, co do ní valili dřív. Jo, takže poslední záchvěv byl na začátku 90. let, kdy se uvažovalo o oprášení projektu, ale jako obvykle plány zhatily finance. Co se týče těch snílků, jo. Vymýšlíš pitomost, která nedává smysl, označíš to za inovativní řešení a pak řveš, když někdo vznese námitky, jo, to je teďka v módě, jo, odkaz na YouTube. Hold, nejdu s proudem a nad věcmi přemýšlím, než je někam napíšu nebo vypustím z pusy. Buď si snílek a sni si o tom, jo, já mám své střeštěné sny. Když o tom začneš uvažovat jako o reálné věci a někde to prezentovat, tak pokud se jedná o pitomost, tak se ozvu. Klidně tomu říkají bourat sny o pokroku, já tomu říkám prevence realizace kravin. A že jsem kůň, díky za kompliment. Já mám spoustu představ, jak by to šlo navrhnout lépe. Otázka je, proč ztrácet čas s diskuzí s někým, kdo dotyčnou věc a svůj názor prezentuje stejně, jako si tu teď předvedl. Jednu věc šmahem zavrhneš bez jakéhokoliv odůvodnění, tím myslím urychlovač o poloměru Evropy je na nic a vůbec ti to nevadí. Pak ti přinesu argumenty, které si patrně přiložíš jako urychlovač na orbitě Země je na nic, osočíš mě ze zpátečnictví potom. Prostě lol. Mimochodem na to, jak málo o mě víš, soudíš rychle a opět blbě, ale o tom se nemá cenu dohadovat. Prostě se tomu raději zasměju a budu si myslet svoje. Jo, několik za sebe zapojených vývěv pro vysoké vákuum, jo. V porovnání s tím, co budeš muset odstínit ve vesmírném prostoru, se jedná o banalitu. Nemluvě o věcech typu doprava materiálu na orbit, údržba ve vesmíru, chlazení, školení a doprava obsluhy, mikrometeority, vesmírné smetí. Mám pokračovat? Ty to ale zvládneš bez problému, že jo? Kolikrát si navrhoval nějaký vědecký experiment? Víš, jak se v takových případech postupuje? No evidentně nikdy. Že věda bývá opatrná? No jasně. Víš, jak probíhala první demonstrace principu jaderného štěpného reaktoru? Vždycky mě potěší tyhle věci slyšet, zvlášť o takových lidí jako ty, co se týče té fantazie a nadhledu. Pro tebe je špatná zpráva, vyznávám heslo, že proti blbosti se sice nedá vyhrát, ale nikdy se s ní nesmí přestat bojovat. Takže až zase napíšeš pitomost, tak čekej, že se ozvu. No, co se týče těch atomových motorů, asi chytli novou slinu. Odkaz na Atom Info. Jo, jaderný Stirlingův motor nás vynese za vesmírnými objemy, anebo Rusko vyrobí rakety s jadernými
reakce dopravy člověka na Mars. Jo? Samozřejmě, jo, je tam plánujeme, řešíme, jo? Takže dokud to neostartuje, je to vlastně k ničemu. A pokud to budou používat jinakožto meziplanetární pohony, jo, protože pro cestu ke hvězdám se dá zužitkovat třeba solární plachetnice, že jo, ta má údajně až 1 milion kilometrů za hodinu proti nějakým současným 75 tisícům kilometrů za hodinu, tak to prostě zase bude v uvozovkách na nic. Jakožto další extrém se prý pro mezihvězdné lety uvažovalo i o řízených termonukleárních explozích, jo, že snad stačí štít pomazat olejem, jo, za zadkem lodi. No, když to vezmeš hodně do důsledku, jo, co se týče těch psaní kravin, tak ani já v tomto tématu taky zvolně neprodukuju samé geniální myšlenky. Jo, nemůžu říct, že bych nad tím třeba nepřemýšlel, ale co to sem vypustím, je taky kolikrát mimo, dost mimo. Víš, jde o to, že urychlovače je lepší navrhnout větší. Čím větší, tím lepší. Ty si myslíš, že jsem argument s Evropou napadnul. Není to pravda, já ho rozšířil, ale prosím, Martin navrhnul menší variantu, já variantu větší. Obou se v tomto století pravděpodobně nedočkáme. Co mě mrzí je to, že Martinová snaha tuhle diskuzi rozumným způsobem moderovat úplně ztrácí na účinku. To jsem si nevšiml, že bych se o to snažil, ale jestli to tak vyznělo, tak děkuju za pochvalu teda, jo. Jako nevím, jo, možná mě považuješ za hloupého člověka. Tvůj problém. Myšlenka, že blbec nikdy nepřizná, že je blbec, jde aplikovat ne na mě. Jestli něco ale opravdu nesnáším, tak je to vytrhávání věd mimo kontext a rozebírání věd po slovíčkách. To, co mělo znít původně jako vtip, vyznělo jako hromada debility a je to tvoje práce. Možná si říká, že jsi bojovník proti trolům. Gratuluji, jsi. Žij si v Don Kichotském duchu. Co mě ale úplně vytáčí, absolutní pohrdání znalostí druhých lidí, zvlášť když jde o mě. Jsem Holz egocentrik. Vím, za jakých podmínek probíhal test prvního reaktoru, že to dělali uprostřed obydlené zóny s uhlíkovým moderátorem a bez stínění. Jo, to byla jejich blbost. Ale rozhodně bych tohle zóna nedával jako příklad vědecké zodpovědnosti či nezodpovědnosti. Tehdy prostě nevěděli, co se může stát, stejně jako paní Curieová, nebo Curieová. První skutečná pozorování následku radiace se začala provádět až po odpálení prvních jaderných bomb. Do té doby to byla velká neznámá. Kdyby věděli, že můžou do pár let pomřít na leukémii, rozhodně by si vedle aktivovaných uranových prutů neťukali na zdraví. A tvé tvrzení, že přemístit urychlovač ze srdce Evropy nemá smysl, protože je věda nezodpovědná, tím pádem je úplně postavené na hlavu. Vlastně si říkám, jestli jsem trolem já nebo ty. Jo, teď bys měl hrdě nadmout hruď. Premisa prevence realizace kravin je tady úplně k ničemu, protože cokoliv tady projednáváme, nikdy nikdo z nás nepostaví. Až si doma složíš funkční reaktor, tak něco povídej. Ale teď a tady nemáš vůbec co prezentovat. Už se těším, jak budeš měnit smolinec na prach v mixéru a strkat ho do odstředívky, abys dostal uran 238. Rozhodně ale nepovažuji boj proti kravinám za vhodný v tématu, kdy si plásnul jednu mapu elementárních částic a ovšem dalším píše, že to je blbost. Podívej se na název. Debata o nekonečnosti vesmíru. Prostě přemýšlíme o tom, jak vesmír funguje, jak je velký a na co se těšíme, že se ve výzkumu stane a občas sem hodíme nějaký ten vtip. Tak buď alespoň trochu produktivní a přijdi s nějakou teorií, něčím, co jsi sám vymyslel nebo někde slyšel či četl. Plásnout do éteru pár fakt a pak popírat každou větu jednu po druhé, to umí fakt jen no ty no. Jo a ještě jistý pán na X, ale ten se bohužel tohoto zajímavého vlákna neúčastní. No vidíš, a ty myslíš, že jsem napadl argument s velikostí. To není pravda. Napadl jsem argument s přemístěním urychlovače ze Země na oběžnou dráhu. Nic víc, nic míň. Způsob, jakým to bylo podáno, mi přišel natolik absurdní, že jsem odpověděl tak, jak jsem odpověděl. Jestli to mělo znít jako vtip, tak to radši příště explicitně označ, jo, třeba smajlík, od toho jsou, protože ne, nevyznělo to tak. Pokud to má být nevážné vlákno, když to třeba tak nevypadá, tak to tak začalo, jo, stačí si to projít, tak fajn, jo, bavme se klidně nevážně, nemám s tím problém. Prostě když vidím něco, co je pro mě nesmysl, tváří se to jako vážně a to vše prostředí, kde se míchá vážně a nevážně, tak se ozvu. Jo, děláme to snad všichni, ne? Mimochodem, on to není zase až takový boj s větrnými mlýny, jo, třeba tady se to docela daří. Jo, a absolutní pohrdání.
Vyjádřil jsem se tak na základě toho, co jsi napsal, protože z toho usuzují, že se snad tím, co by urychlovač na běžné dráze přiobnášel, příliš nezabýval a jen si jsem hodil myšlenku podle mě zcela nepodloženými argumenty. Proto odpověď v tomhle stylu. Celý ten příspěvek je podle mě hloupost od začátku do konce. Jak myšlenka, tak věcí, které si vyminul jako pozitiva a mnoho negativ si vynechal. Takže ano, v tomto ohledu jsem se tak vyjádřil. A samozřejmě hraje roli i vše, co jsem o tebe tady na fóru četl. Dneska taky, že jo, nevíme, co se v úzovkách může stát, protože byť když provádíš vědecký experiment, tak jej nejprve naplánuješ a pak přidáš nějaké očekávané výsledky. Jo, podle mě je to ideální příklad a takových by se našla spousta. Když zůstaneme u výzkumu radiace, tak Becquerel z toho měl zdravotní problémy. I samotný projekt Manhattan a testovací výbuchy taky nevěděli, co z toho bude. Výbuchy vodíkových bomb? Proč se s nimi jako přestalo? V porovnání s tímto mi riziko pro Evropu pocházející z LHC přijde mnohem menší. Kde jsem ale napsal, že přemístit urychlovač ze srdce Evropy nemá smysl? Napsal jsem, že přemístit jej z Evropy na oběžnou geostacionální dráhu Země je podle mě nesmyslné, protože to má zanedbatelné množství výhod a obrovské množství nevýhod. Teďka vtip, jo? Takže tvoje argumenty taky neplatí, dokud nepostavíš na orbitě urychlovač? Wow, hodně štěstí. Konec vtipu. S reaktorem, jeho z kontextu předpokládám, že je řeč o jaderném reaktoru, je to otázka paliva, které se teoreticky na černém trhu sehnat dá, ale samotná základní konstrukce není významný problém. Těšit se můžeš, i když teda nevím na co. Jeho smolinec obsahuje přes 80% uranu a 92% z tohoto množství tvoří uran 238, který je z hlediska jaderné reakce k ničemu. To, co potřebuješ, je uran 235. A zase zjednodušuješ, aby se ti to hodilo do argumentace. Moje odpověď Martinovi, jo, je odkaz na Bronis.cz, to debata o nekonečnosti vesmíru PID 399693, se patrně nepočítá. Klidně sem budu občas přispívat, ale zatím mi uniká smysl proč. Jistě, mohl jsem rozepsat dopodrobna důvody, proč si myslím, že přesun podobných zařízení na orbitu Země je hloupost, i kdyby to bylo proveditelné, ale podle mě to je zbytečné. Klidně mi ty argumenti vyvrať. Pokud to bude věcné, nemám s tím problém. No nic, kašlu na to. Tohle rozebírání v citacích a popírání slovíček mě deptá a nehodlám tě v tom podporovat. Myslíš si třeba, že jsi vyhrál. Whatever. No. Zdá se, že je dobojováno. Tak vylézám z podstolu a mám opět trapný dotaz k fotonům. Ano, vím, už jsme to řešili, ale prosím o další rady. Pokud nemáte zájem o dlouhé čtení, všimejte si jen toho tučného. Ještě trochu totiž tápu v těch fotonech. Foton je de facto vlastně velice úzký a krátký paprsek energie. Jo, proto může mít nulovou klidovou hmotnost, jo, protože energie, která se nešíří, vlastně neexistuje. Jo, je to nulová vlna, který je jakoby věčný, protože ve vákuum nemá teoreticky s čím interagovat. Pokud se dostane do gravitačního pole, změní směr, protože gravitace deformuje tvar vesmíru, možná i metriku, jo. Tohle mi dává smysl například ve srovnání se závadním autem na okruhu s klopenými zatáčkami. Pokud nebudete zatáčet volantem, sice z okruhu vyletíte, ale ne v původním směru, jo, v jakém jste do zatáčky vjeli. Ale to může být dané tím, že auto je komplexní 3D objekt, jo, a jeho dvě přední kola mají rozdílnou radiální rychlost a při náklonu se mění těžiště a tak dále. Pokud změníme metriku v oblasti, kterou foton proletne, změníme tím jeho barvu či energii. Jo, prostě natáhneme či zkrátíme vlnu, jo, prostě délku toho paprsku. Jo. Nezaměňovat s dobou jeho trvání, jo, která je daná počtem fotonů v řadě, nikoli v jejich frekvencí. Teďka budou kurzivou uvedené vědecké nesmysly. Tady v tom nemám úplně jasno. Dobrá by byla představa fotonu jako částice složené z nějakých menších úzovkách částic a barva či frekvence je vlastně udaná tím, kolik jich do obyčejné hmoty, například našeho oka, narazí. A pokud roztáhneme vesmír, zvětší se i rozměr fotonu a tady pokud foton letí z oblasti C do oblasti A a oblast B je natažená a jedna jeho část dorazí k hranici AB, zatímco jeho zadek to prostě nestihl, takže v oblasti A máme najednou víc než jeden foton, jeden původní, který obsahuje energii barvu fotonu z oblasti C, minus těch pár částic, tudíž bude vlastně červenější a pak jeden či více fotonů, které jsou složené ze zbytku částic, tudíž se nic neztratí, ale pokračují stejným směrem, ale mají tak malou energii či frekvenci, že jsou prakticky černé a tedy jakoby v úzovkách neviditelné.
No jo, jenže foton není v fotovkách normální částice, jo, byť se tak snaží jakoby vypadat. Jo, zase ale je možné z fotonu vytvořit hmotné částice, respektive elektron a pozitron. Jo, anihilace je vlastně obrácený proces, jo, vznikne foton či fotony. Takže zase nějaké ty nesmysly. Tudíž špatně, jo, ale nijak nevím, jak souvisí rychlost kmitání částice či energie s tím, že prolétne nějakým nataženým prostorem, jo. U zvukové vlny, včetně Dopplerova jevu, si to představit dovedu, protože zvuková vlna skutečně souvisí s prostorem, ale foton nekmitá přece v prostoru. Pak tu máme efekt červeného či modrého posunu pohybu tělesa, jo, prostě hvězda mířící k nám bude modřejší a tak dále. Pokud hvězda mířící k nám produkuje ze stejných fotonů, které vytváří ve svém nitru fotony energetičtější, znamená to, že k ní musí přidat trochu energie. Ale zase její kinetická energie to asi nebude. Nebo? Pak je tu kontakt s běžnou hmotou. Foton vletí do atomu a pokud má foton energii menší než je kapacita atomu, jen jej pohltí a později vyzáří ve formě tepla. Nebo prostě zase jiné energie, což je de facto taky foton, ale s mnohem menší frekvencí. Jo, jenom to vyzařování objektu potrvá zřejmě déle ve více fotonech, jo, aby se zachoval poměr přijaté či vydaté energie. Opět to ale znamená, že vesmír je vlastně digitální. Množství vyzařené energie by měla být dané součtem energií vyzařovaných fotonů. Pokud má energii vyšší, tak ho zase vyplivne. Jo, tímto stylem se vlastně dostávají fotony ze slunce, protože mají obrovskou energii, jestli si to dobře pamatuju, jo, a atomy uchovávají energii fotonů v té formě, že jim přeskočí jeden či více elektronů na vyšší orbital. Jo. Zase tam je ale plazma, že jo, což nejsou v podstatě celý atomy. Dá se tímto způsobem atom ale i rozbít, že když ho budete bombardovat opravdu velkou energií, že se elektrony vymaní z vlivu jádra. No asi jo, že jo, možná jaderné štěpení. Je to to samé jako plazma. To vidíme například jako barvu předmětu. Gamma záření a tak dále, které předměty projde, už jsme tu řešili a bylo to celkem jasné. Ale dejme tomu, že máme foton viditelného světla a vyrobíme teoreticky dokonale odrazivý povrch. Když do vnitřku koule z takového povrchu posvítíme baterkou, měla by se v krátké době naplnit dost slušným množstvím fotonů, čili vlastně přesvětlit. Přesto mám takový pocit, že v okamžiku, kdy baterku zhasneme, tak se v kouli i tak setmí. Čím to je? Nebo prostě dokonalé zrcadlo vyrobit nelze, ač fotony budou skutečně určitý čas v kouli i po zhasnutí se odrážet, dojde k jejich pohlcení za tak krátký čas, že ho prostě lidské oko není schopno zachytit. Dobře, zpět ale do reality. Jo, barva fotonu je tady vlastně dána jeho energií a tady uměrná jeho frekvenci. Co už od vás jakoby vím? Tučně. Foton obsahuje dvě složky pole, elektrickou a magnetickou. Obě pole v něm rezonují ve směrech, jsou kolmé ke směru pohybu a zároveň vůči sobě. Výsledek je ten, že sečtená dráha ve vektoru těchto polí vytváří šroubovici, proto má spin. Když dráha výsledného vektoru pole po této šroubovici oběhne 360 stupňů vůči otce pohybu, oběhne jedna perioda. Dráha, kterou foton urazí během jedné periody, se nazývá vlnová délka. Počet period za sekundu je potom frekvence. Konec tučnosti. No, kdyby se foton choval a šířil jako vlna, bylo by to logické, že když natáhnu prostor, natáhne se i ona vlna, tudíž se zmenší frekvence. Rovněž Dopplerův jev, když se ke mně blíží hvězda, vysílá do vlny stále nové špičky v fuzovkách a tudíž jakoby zrychluje tu frekvenci. Tohle by bylo fajn, kdyby se vlna šířila vzduchem, ale ve vesmíru vzduch není. Nebudu se teda v rámci možností raději zabývat tím, co je foton a jak vlastně funguje uvnitř. Pokud je foton dán svou hybností, změní se jeho frekvence či barva tím, že ho blížící hvězda vystřelí s vyšší hybností. Jako třeba by to dávalo smysl, že by rychleji letící foton měl vyšší rychlost, ale zase platí, že foton se vždycky šíří rychlostí světla. A dále, foton nemůže přijímat energii. Foton má nulovou klidovou hmotnost, ale získává hmotnost díky pohybu. Jo, proto na ně může působit gravitace. Našel jsem si údaj, že, zase tučně, foton je chameleon, který mění svou barvu, kmitočet F, tak, aby součet gravitační dvojité VP, kinetické VK a vlastní energie VF fotonu zůstal neměnný, čili VP plus VK plus VF rovná se konstanta. Nejjednodušší představu o červenání fotonu získáte ze zákona zachování energie. Gravitační potenciální energie je záporná a její absolutní hodnota klesá se vzdáleností od tělesa jako 1/R. Na první pohled vzniká poněkud zvláštní situace. Potenciální energie odletajícího fotonu klesá v absolutní hodnotě, ale skutečná hodnota potenciální energie roste k nule.
Vzhledem k tomu, že odletající foton energeticky stoupá v gravitační potenciálové jámě, musí vzhledem k zákonu zachování celkové energie jeho vlastní energie klesat a proto foton červená. Zároveň jsem se dočetl, že při Dopplerově jevu nedochází k žádným energetickým změnám a prodlužování nebo zkracování vlnových délek elektromagnetického záření je relativní a není provázeno změnami hmotnosti fotonu. Konec tučnosti. No jo, jenže podle vzorce F rovná se m krát c na druhou, takže pokud foton změní frekvenci, tak by měl změnit i hmotnost, ne? A pokud foton ztrácí energii při průletu vákua, tak tu energii by měl něco pohlcovat, ne? Nebo co na to jinak zákon zachování energie, kam se ztrácí? Můžete namítnout, že pokud stejné množství energie dáme do většího prostoru, její hustota poklesne a tudíž v původním bodu, čili fotonu, jí zbude méně. Jenže to by znamenalo, že buď to foton cestou sem emituje v úzovkách nějaké mini pidi krtí částice či bosony, to je fuk, kterému odebírají energii, anebo se foton zvětšil, tudíž rezonance jeho dvou složek trvá déle, jeho energie mu zůstala, ale protože normální atomy si neprošly změnou metriky, dostanou při strážce v úzovkách s fotonem plošně méně energie, a není to ale blbost. Může to vůbec udělat? Nedošlo bych zase k rozprostření obrazu. Takže mé dotazy jsou následující, tučně. Čemu foton přidává energii ve vákuu, respektive co způsobuje, že foton při průletu buď rozpínajícím se vesmírem nebo něčím, co tvoří vákuum, mění frekvenci a jak u fotonu vzniká Dopplerův efekt? Jo, zkrátce by to byla jedna otázka. Jak konkrétně lze u fotonu ovlivnit jeho frekvenci? Jo, zřejmě energii, ale jak hvězda pohybující se směrem k nám fotonu energii dodá, jo, čímž zmodrá a vzdalující se odebere, že červená. Konec tučnosti. Souvisí to s gravitací? Jako chápal bych, že vzdalující se hvězda má tendenci tahat foton spíš zpátky k sobě, proto může červenat. A když ho vystřelí, když se přibližuje, tak ho vlastně tím jako urychlí, myšleno, že mu zvýší frekvenci. Tak jako tak bude muset foton prorazit gravitaci hvězdy. A logičtější by bylo, že čím déle je v jejím poli, tím méně energie mu zbyde. Pokud foton skutečně ztrácí energii do vákua, tedy není tak v úzovkách věčný, existuje vůbec rozpínání vesmíru, natož jeho zrychlování. Údajně se to prý prokázalo tím, že kdyby foton interagoval s něčím, tak by se měnila ostrost obrazu. Ale všechno, i ty nejzdálnější galaxie, vidíme ostře. Ale proč by se změna frekvence, či vlastně odevzdání části energie, měla zase nějak promítnout do dráhy toho fotonu? Ještě jsem si teda dočítal poslední dvě prezentace týkající se urychlovačů a detektorů. Takže opravdu, jo, když vrazíme foton do atomu, který buď vyzáří, anebo pohltí tím, že jednoduše jednomu elektronu zvýší orbital. To znamená, že pokud se foton netrefí do elektronu, tak je jenom vyzářen. Foton může v atomu vzniknout tím, že nějaký elektron přeskočí na nižší orbital. Zase otázka je, jsou elektrony skutečně jakoby budové částice, nebo je to celý ten orbital jako plocha, jo? Aby se na ní nemusel ten foton trefovat. Jo, prostě foton může v atomu vzniknout v úzovkách tím, že nějaký elektron přeskočí zase na nižší orbital. A fotonem můžeme elektron z atomu i vyrazit, čili ionizace. Foton jakoby zmizí. Jeho energie se použije zase na kinetickou energii toho elektronu, zmenšenou o tu část, která je nutná k jeho vymanění se z obalu. Zajímavá poznámka je tam kléčení nádorů, takže jedině protony. Zabrousíme i trochu do oblasti polovodičů, čili PN přechody či fotovoltaika, což by mi mělo být blízké, jakožto, řekněme, elektrotechnikovi. Takže maximální účinnost panelů z křemíku nemůže být vyšší než 27%, no, škoda. Ale třeba časem zužitkujeme odpadní teplo a za křemík stačí pak dát vlastně něčeho, co pohltí ty fotony, co v úzovkách prošly. Jo, stejně, jo, řešíme tady v úzovkách jenom nekonečnost vesmíru a přitom se probíráme pořád tunami v úzovkách balastu. Plně docenují hlášku, že před 200 lety průměrný učenec znal všechno a kovář, který se naučil číst a psát, měl znalosti na úrovni univerzitního profesora. Jo, kromě toho uměl opravit vše ozlomené lopaty po parní stroji, včetně trhání zubu. A korunovaje to je vlastně výrokem, že dnes máme tolik znalostí, že špičkový vědec, specializovaný na svůj obor, či vlastně pododbor, ví čím dál tím větší lejno a čím dál tím menší lejně. Je to sice vulgární, jo, po mně tam bylo slovo na H,
ale trefne. No, to je právě ono. Není to paprsek. Paprsek je něco jako zhluk částic letících stejným směrem. Stále si je představuješ jako něco, co můžeš chytit do ruky, a to je špatně. Foton je zároveň částicí a zároveň vlnou. Pojem vlna znáš, je to hybnost, která se přenáší mezi částicemi. Stejně tak foton je hybností, která se přenáší mezi částicemi. Psal si, že rozumíš elektrice. Zkusíme to z jiného soudku. Foton, respektive elektromagnetické záření, může vzniknout i jinak než přechodem mezi orbitaly elektronu. Akorát je potom méně vnímán jako částice, protože v tomto případě se jako částice projevuje málo, ale částicí pořád je. Vezmi si třeba rádio. Tam používáš jako zářičku z drátu, který vybíjíš a nabíjíš, případně v něm vedeš střídavě proud sem a tam. To děláš pomocí přesunu elektronu. Při přesunu elektronu vzniká samozřejmě teplo, ale zároveň se uvolňují fotony, čili vlny. Když vezmeš prostě elektron, posuneš ho do strany a zpět a tím změníš prostor rozložení náboje. Energie spotřebovaná na tuto akci se promítne jako záření a vznikne foton. Úplně stejně, jako když se elektron přesune mezi dvěma orbitaly. Akorát v případě drátu si spotřeboval méně energie na překonání další vzdálenosti. Proto vzniklý foton má menší energii a delší vlnu. Pozor, jo, nevím, jak to přesně funguje. Klidně, ať se přidá nějaký rejpal a dovysvětlí to. Délka vlny je pevně svázaná s energií fotonu. Vím akorát, že souvisí s délkou antény a jejími díly a amplituda, tedy množství vyzařených fotonů, potom s výkonem, který do toho pustíš. Jde mi ale hlavně o to, že foton je spíš změnou něčeho v prostoru. Porucha, jež vznikla přesunem náboje. Ty v tom hledáš částici a to je dobře jen z půlky. Představa pohlcení fotonu atomem je složitější. Ten fígl s teplem ano, ale daný proces probíhá jinak. Vem si třeba mikrovlnné záření v mikrovlnce. Foton nebo víc fotonu najednou, nebo lépe vlna, projde molekulou vody a otočí. Tím dojde k uvolnění tepla, protože to otočení je teplo. Hybnost molekuly. A teď Dopplerův efekt. Co se vlastně děje? Šíření vlny není o tom, že se šíří něco od něčeho něčím. Prostředí nemůžeš vnímat jako objekt. Je to prostředí. Ty vidíš na hladině vody vlnu, když do ní plácneš a u břehu dojde k nárazu vlny. A hladina se zvedá a klesá v nějakém rytmu, jak plácáš do hladiny vodou. Pro tebe ale není důležitá ta voda. Ta je jen prostředí. Tebe zajímá především změna stavu, tedy vlna samotná. To, že je vlna tvořená vodou, je naprosto nepodstatné. Foton je to samé. Je to vlna v prostoru. Veze se na něčem, ale nechává to tam, kde to je. Důležitá je ona energie, kterou přenáší. Ta energie je interakcí mezi předmětem A, který tu interakci vyslal, a předmětem B, který ji přijímá. Když se předměty A a B vůči sobě nepohybují, vnímá B stejnou frekvenci vlny jako A, který ji vyslal. Ale pokud se vzdalují nebo přibližují, pak B nedostane stejnou informaci, jakou A vyslalo. Je to úplně stejné, jako když se tě někdo pokusí praštit. Pěst mířící na tvoji bradu je informace. Když bradu posuneš proti pěsti, bolí to víc, když uhýbáš, bolí to míň. A koho zajímá vzduch, ve kterém se pěst pohybuje, že jo? Je to fakt hodně, hodně upravené. No, jasný. Protože vlastně, ono vlastně ve vesmíru nezáleží na tom, jestli se pohybuje hvězda k vám, anebo vy k té hvězdě, že jo? Protože je to vlastně relativní. Tebe vlastně nezajímá ani ta pěst. Tebe zajímá především hybnost té pěsti. A stejně je to u fotonu. Jo, jenom bylo jasno, jako já vím, že když se šíří vlna po vodní hladině, tak se ve skutečnosti jakoby nepohybuje ta samotná voda, jo, ta zůstává na místě, jenom si předává jakoby štafetu tu energii. Když objekt B se vzdaluje od objektu A, který vyslal foton, tak ten na objekt B dopadne s menší energií, protože podstata fotonu sice zůstala stejná, ale jeho hybnost je menší. B před ním utíká. Dopadne na B, tedy s menší frekvencí vlny, kterou pozorovatel na B vnímá jako červenější barvu. Stejně tak, jako kdyby se vzdaloval břeh od tvého plácání ve vodě. Budeš vnímat jakoby menší frekvenci těch vln. Uf, to jsem se rozepsal. Dám si na víkend pauzu. Jdu chlastat. Tak čau. Jestli jsem něco přehlédnul, tak mi to napiš. Ale věř, že podstata fotonu se vysvětluje blbě i studovanému fyzikovi. Jo, hybnost znám.
nebo si to alespoň myslím. Tudíž například, že když se oceánem šíří tsunami, tak se ve skutečnosti nepřesunuje voda, ale pouze si zjednodušeně řečeno molekuly vody přidávají štafetovi energii vzniklou například zemětřesením. Citát. Hybnost je fyzikální veličina, která je mírou posuvného pohybu tělesa a je součinem jeho hmotnosti a rychlosti. Konec citace. Tudíž u fotonů letící rychlostí C, nebo rychlostí světla, je hybnost vlastně rovna energii, což je rovna frekvenci, což je rovna délka vlny, což je rovno neklidová hmotnost, což je rovno parametry vnitřní oscilace. Zvuk se šíří vlastně tak, že stlačí na chvíli molekuly vzduchu a tak se vlastně přidává ta energie dál. Až časem zeslábne, jo, zvuk přestane být slyšet, protože se vlastně šíří jakoby prostorově, jo, prostě druhá mocnina. Takže ani tady vlastně se ve skutečnosti nehýbe vzduch, nebo jako možná trochu ano, jo, ale jen v rámci toho stlačování. Elektrický proud je vlastně pohyb volných elektronů v materiálu mezi místy s různým napětím, či potenciálu. Vlastně jde také o takové předávání si štafetového kolíku mezi atomy. Jo, v našem případě jde třeba o měď. Ale pohyb fotonů ve vakuu. I když v rámci kvantové fyziky je možné asi všechno a klidně jsem schopen akceptovat, že foton vytvoří své virtuální dvojče o kousek dál, tomu přidá energii a pak zanikne. Pokud bych měl použít příměr s elektronikou, foton je vlastně elektron a vesmírný prostor je vlastně plný děr, neboli přechod PN. Právě bych taky uvítal nějakého toho Ripala, který by to dovysvětlil ten princip trošku konkrétněji, pro nás blbce. Ano, délka vlny je 1/f, jo, přivrácená hodnota frekvence. Tudíž stejně jako frekvence u fotonu vlastně je jen jedním z možných popisů jeho energie. Velikost antény u radiových vln je právě, myslím, závislá na tom, co chceš chytat. Čím delší vlny chceš zachytit či vyslat, tím větší potřebuješ anténu, konkrétně třeba délku drátu či spirály. Na UKV stačí, dejme tomu, pidi. Jenom foton jaksi nemá omezení v tom, že jeho energie není uměrná jeho dosahu. Jo, AM se šíří, myslím, mnohem dál než FM nebo VKV, jo, a to jako ve smyslu, kdy je ta informace ještě jakoby čitelná. Jo. Ještě je tam, myslím, úměra v tom, že délka antény by měla odpovídat frekvenci. Jo. Zase možná to platí ta délka dosahu pro naši atmosféru spíš, jo, ne pro vákuum. Jo, zase neplatí u té antény, že nejdelší je nejlepší příjem. Jo. A taky směr drátu, v případě AM, jo, asi kvůli indukci. Zase nejsem radioamatér, takže o tomhle moc nevím. Ohřev mikrovlnami jsem teda doteďka chápal jako spíš natáčení molekul, čili domén, jo, pomocí střídavého pole. Tudíž se vlastně natáčí ty domény a třením vzniká to teplo. Alespoň si to snad pamatuju ze školy dobře, nevím. Na druhou stranu, představa magnetronu, který vystřeluje fotony, které se odrážejí od vnitřních stěn a rozkmitávají molekuly jídla či vody a tím vzniká teplo, je stejně dobře stravitelná. Bojím se ale, že ten příklad s přezdržkou mi moc nepomůže, protože to, jak moc dostanu po tlamě, v tomto případě závisí na kinetické energii pěsti a ta je daná její hmotností, která se měnit nemůže, a pak její rychlosti, která se měnit může. Jenže u fotonu je rychlost vždy rovna C. Ano, kdyby mohlo platit, že foton vyletávající z hvězdy, letící k nám, dostane rychlost C plus rychlost hvězdy a to by změnilo jeho barvu energii, no problémo na pochopení, ale takhle to určitě nefunguje. Samozřejmě obecně princip, kdy pohybující se objekty vnímají frekvenci jinak, nějaký čas znám, jo, jeden čas jsem byl v sety programu, takže v různých posunech frekvencí jsem četl denně. Možná jsem otázku předtím formuloval špatně, tak si omlouvám a zkusím to znovu. Jaký je konkrétní vztah mezi rychlostí hvězdy, respektive jejím směrem vůči směru emitovaného fotonu a jeho finální energií? Tudíž, jak pohyb hvězdy změní hybnost fotonu, pokud je jeho energie daná jeho určitou vnitřní oscilací? A pak, jakým způsobem se mu tato energie odebírá kvůli průletu vákuem, kvůli roztahování vesmíru? Jasné, jo, já na vysvětlení nespěchám, mám na to zbytek života. Jenom všechny články, které otevřu, píší pořád jenom foton, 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 tak mám pocit, že pochopit ho od A do Z bude asi docela důležité pro pochopení zbytku vesmíru. Co se týče hybnosti, cituji, hybnost je vektorová veličina, stejně jako rychlost a má stejný směr. Hybnost tělesa je rovná impulzu síly, který je potřeba na jeho uvedení z klidu do pohybu odpovídající rychlostí. Na zastavení je třeba impuls opačný. Konec citace. No jo,
Hvězda letící směrem k nám vystřelí foton s větší silou, než když se vzdaluje, tudíž musí ho vnitřek více rozkmitat. Nechápu to. Co se týče těch děr přechod PN, kromě toho, že je foton částice, má také vlnovou povahu. Už se to tu taky rozebíralo. Proto se také mluví o dualitě vlna částice, viz odkaz na českou Wikipedii dualita částice a vlnění. Ve zkratce jde o to, že některé optické jevy lze vysvětlit pouze prostřednictvím vlnového charakteru světla, ale jiné jevy, třeba fotoelektrický jev, se vysvětlit pouze pomocí fotonů, jako částic. Obecně vyšších energiích převazuje částicový charakter, při nižších energiích charakter vlnový. Když budeš brát fotony podle definice jako kvanta elektromagnetické energie, čili EM energie, možná to bude dávat větší smysl. EM pole a elektrický proud a elektrické napětí jsou vlastně jen vnější projevy tohoto pole, nejde o přenašeče energie. EM vlna je jen speciální případ EM pole a může existovat nezávisle na svém zdroji, což je jeden z důsledků Maxwellových rovnic. Opět odkaz na Wikipedii českou Maxwellovy rovnice. Zjednodušeně řečeno, zdroj předá část své energie ve formě klidové energie a hybnosti, jeho poměr záleží na podmínkách, fotonům, které se při nízkých energiích chovají převážně jako vlny, například rádiové vlny, a při vyšších energiích převážně jako částice, například klasický rentgen. Rozpad virtuálních částic ve vakuu probíhá nezávisle na šíření EM vln. Nelze říct, že by tyto rozpady tvořily tzv. Světelný éter, což je jedna z vyvrácených teorií, podle které by mělo být světlo stejné povahy jako zvuk, pouze namísto mechanických kmitů molekul zvuku mělo jít o kmity světelného éteru. Tato teorie byla vyvrácena při Michelsonově experimentu za použití interferometru, odkaz na Michelson-Mollierův experiment česká Wikipedie. Co se týče té antény u vln, jo, s anténami a příjmem různých vysílání je to dost alchymie, protože ne vždycky člověk ví, jaké parametry vysílání má, co se hodí vzít do úvahy, jo, samozřejmě budu to zjednodušovat. Polarizace. Anténa horizontálně nebo vertikálně, neboli směr drátu. Jo, většina rádií včera vysílá s vertikální polarizací, stejně jako bývalá analogová televize. Digitální ve velkých městech má naproti tomu vertikální polarizaci. Aby to nebylo tak jednoduché, satelit má třeba kruhovou polarizaci. Jiným příkladem polarizace je třeba laser, čili polarizované světlo. Dále délka. Pro prutou anténu zanedbatelného průřezu přibližně čtvrtina vlnové délky toho, co chci přijímat. No, jedná se o hrubé zjednodušení, je tam tu na dalších předpokladů. Dále AM nebo FM, jo, což je amplitudovaná nebo frekvenční modulace. V podstatě se vlastně jedná o úpravu signálu, kdy se nositelem signálu stane jedna ze složek a druhá zůstává konstantní. Jo. Amplitudová modulace je frekvence, ani fáze signálu se nemění, a frekvenční modulace je amplituda, ani fáze signálu se nemění. Jsou i jiné typy modulací, jo, třeba fázová, půzní a tu na dalších. Jo. Je tu obrázek, kdy máte vlastně signál jako sinusovku a AM, jo, má vlastně kmity, který vlastně mění amplitudu podle toho signálu, anebo FM, který má amplitudu neboli sílu furt stejnou a pouze mění frekvenci na základě amplitudy toho signálu. Nelze říct, že by se AM vlny šířily dál než FM vlny. Jo? V tu chvíli vlastně nejde o modulaci, ale o frekvenci vln nebo o vlnovou délku. Jo? Jedná se vlastně o úměrné veličiny. Dlouhovlnové vysílání se obvykle šíří dál v podmínkách na Zemi než krátkovlné. Nicméně i krátkými vlnami lze komunikovat na nějaké vzdálenosti. Jo? Používá se přitom odraz od ionosféry, odkaz na českou Wikipedii ionosféra. Opět zase záleží na frekvenci, která se mění spolu se sluneční aktivitou a dnem a nocí. A perlička k té ionosféře. Nejznámější výzkumný projekt zabývající se ionosférou HARP, odkaz na českou Wikipedii HARP, se pravidelně stává terčem konspiračních teorií. Mikrovlnka je úžasný nástroj na demonstraci neionizujícího EM vlnění a mnoha jeho aspektů. Mikrovlny, které produkuje magnetron, jsou pohlceny látkou a dojde k jejich rozkmitání, přičemž frekvence je vyladěna, aby rozkmitávání fungovalo dobře na vodu, ale samozřejmě funguje i na jiné látky. To se dá probírat dlouho. Co se týče toho fotonu rychlosti C, ano, světlo, jako všechno EM vlnění, se ve vákuu šíří přibližně 300 000 km za sekundu.
Jo, nižší rychlostí se ve vákuu pohybovat nemůže. Jo, mělo by to velmi zajímavé následky. Barva světla je dána jeho vlnovou délkou. Rychlosti se samozřejmě skládají i nadále, ale při rychlostech blízkých rychlostí světla je nutno použít místo prostého součtu relativistické skládání rychlosti. Jo, odkaz na Thomas Pumperla.net, Rolecová transformace souřadnic a tak dále. Což je vlastně princip vyplývající ze speciální teorie relativity, STR za použití Lorentzových transformací, jo, to jsou ty vzorce, které s oblibou fyzici odvozují hospodě po pátém až na desátém pivu. Osobně to dělám s oblibou taky. No, je tu pak obrázek, jo, takovej vtip, jo, kapitola 15, speciální relativita, problém číslo 1, jo, dvě lodě, nebo loď a kosmonaut, jo. Jo, mimochodem, tohle skládání rychlostí by se mohlo hrubě podobat vlastně dobíjení baterky, jo. Vemte si, máte baterii, která má třeba 12 V, jo, a nějaký odpor, jo, vnitřní. Pak máte zdroj, kterým chcete nabíjet. Dokud ten váš zdroj, za předpokladu, že samozřejmě obsahuje jednosměnou diodu, abyste tu baterku neskratovali, má napětí nižší než ta baterka, tak vlastně proud neteče, protože nemá kam. V momentě, kdy se dostanete napětí té baterky, tak poteče jistý proud úměrný tomu odporu. V momentě, kdy se začnete to napětí zvyšovat, tak už to napětí tolik neroste. A naopak se zvyšuje proud, jo, podle Ohmova zákona. A po určitý chvíle se vlastně pouze zvyšuje, když to hodně zjednoduším, jo, jakoby už jenom ten proud a napětí se nezvyšuje. Takže to by vlastně jakoby mohlo dávat smysl, když berete rychlost světla, že jo. Vy jakoby chcete přidat napětí k rychlosti světla, což nemůžete, tak se to promítne jako jiná veličina. V tom případě proud, nebo jakoby energie toho fotonu, čili jeho barva. Jo. Je to možná úplně blbá vysvětlení, ale zase jako dává to smysl, jo, v určitých na pochopení. Co se týče těch objektů, které se pohybují, jo, ano, jedná se o rudý posuv a modrý posuv, jo, odkaz zase na české Wikipedii, jo, pro oddalující se objekty a ten modrý pro přibližující se objekty. Oba jevy jsou důsledkem tzv. Dopplerova jevu, zase opět na českou Wikipedii Dopplerův jev, který funguje i pro zvuk. Jeho zdánlivě kolísová frekvence sireny na vlaku pro stojícího pozorovatele. Ovšem, relativistická varianta funguje i pro EM vlnění. Co se týče toho vztahu s tou rychlostí hvězdy, jo, zkuste se podívat na popis fotoelektrického jevu, zase odkaz na českou Wikipedii. Jeho velikost kvanta energie pro EM vlnění energie fotonu závisí na jeho frekvenci. Energie je rovna násobku frekvence a Planckovy konstanty. Když si to dosadíš do rovnic pro Dopplerův jev, dostaneš odpověď na svou otázku. Vzdalující se hvězda produkuje směrem pozorovateli fotony s nižší frekvencí a tedy i energií. Vzhledem k tomu, že hybnost fotonu je přímo uměrná jeho energii, tedy i fotony vyzařované vzdalující se hvězdou budou mít nižší hybnost. Takže doufám, že si po přečtení o něco blíž. Twilight Sparkle schvaluje. Co se týče ještě té hybnosti, jo, tak je to jednoduše, nebo easy way. Odkaz na českou Wikipedii, foton, hybnost fotonu. Jo? Frekvence fotonu, jeho hybnost a energie jsou vlastně závislé veličiny. Co se týče toho AM, FM, asi má chyba. Jo? Měl jsem na mysli AM rovná se DV nebo dlouhé vlny, FM jako by VKV, jo? Velmi krátké vlny, což v podstatě je pitomost, jo? Ale dejme tomu. Jo? Alespoň dřív se to tak na rádích označovalo. Alespoň jsem teda nebyl takového dojmu, že VKV se dá chytit kvalitně jen v určité vzdálenosti od vysílače, ale SV či DV se dají díky odrazům od části atmosféry chytit v nějaké podobě prakticky i na druhé straně země. A to ještě nemluvíme o té nosné vlně, že jo? Nebudeme odbíhat. Co se týče mikrovlnky, podle JPP se dá podobně uvařit i něco pomocí obyčejného radaru, takže tam neplatí, že by se muselo nutně něco odrážet od stěn mikrovlnky, jo? Však JPP je agentura, jedna paní povídala, jo. Rudý a modrý posuv, ano, ale spíš mě pořád uniká právě jaksi ten vztah, jo, tedy přímé propojení mezi rychlostí zdroje emitujícího foton a nějakou fyzikální vlastností fotonu, jo. Prostě ne matematický vzorec, ale aby to pochopil prostě blbej mozek můj. Jo, prostě fyzikální vlastnost fotonu, jo, jak to na sebe působí. Jo, zatím, jak si mi to připomíná totiž rovnici rychlejší hvězda plus foton rovná se zázrak a proto rovná se foton má vyšší frekvenci, jo, ale třeba najdu nějaký vzoreček v těch odkazech.
To ostatní si přečtu ještě asi tak pětkrát, jo, včetně odkazů, než na to odpovím a zeptám se, co dál, možná raději vícekrát. Třeba mi to mezi tím dojde. Jo, a zatím děkuji za tohle, víc výše. Co se týče ještě hybnosti fotonu, ano, a teď ještě najít tu závislost mezi frekvencí a rychlostí zdroje. Mám jeden takový dotaz, jo. Dvouštěrbinový experiment platí i pro vákuum, nebo jak jeho funkčnosti potřeba vzduch? Ono je asi prakticky jedno, jo, zda budeme na foto nahlížet jako vlnění nízké energie, anebo částice či vysoké, protože červený posun se týká obého. Od výbuchu supernovy či velkého třesku až po viditelné světlo tmavé galaxie všechno nakonec skončí v oblasti infračerveném. Relativistické skalaně rychlostí. OK, tohle chápu. Exou jsem si ověřil, že já zadám, co zadám, nikdy mi U nevyjde víc než rychlost světla. V tomto ohledu ovšem rychlost fotonu nezávisí vlastně na rychlosti zdroje, což je sice logické, ale k vysvětlení změny jeho barvy nám to moc nepomůže. Takže jdu dál. Maxwellovy rovnice jsem pro změnu nepochopil, což bude asi problém. Magnetické pole bych měl přitom ze školy znát, ale asi to nebude stačit. Každopádně, pokud by byl tohle, byl nezbytný předpoklad pochopení změny fotonů závislosti na Dopplerově jevu, odložíme to zatím asi na neurčito. Ztráceli byste se mnou jen čas. Ale zase je pravda, že ne všechno se dá brát jako částice, jo? Například gravitace. I když jsou snad snahy najít částici, která by zajišťovala gravitační interakci. Pokud jde o ten radar, ano, dá se to jim pořád, akorát to není moc efektivní. Mikrovlnná trouba je hodně efektivní na ohřev, radary moc ne. Jo, trouba taky žere řádově méně energie. Velice pěkně je to popsáno třeba zde, jo, odkaz na odborné časopisy Index dokument 26377. Včetně například toho, proč kávová lžička v hrnku s vodou v mikrovlnce nevadí, ale nádobí s kovovým vzorem může mikrovlnku poškodit, třeba odpálit magnetron. Co si týče modrý druhý posuv, ten zázrak, proč zázrak? Jo, je to Dopplerův jev. Uvažujeme hvězdu, respektive lokomotivu, pohybující se směrem k tobě a vyzařující fotony, respektive se zapnutou sirénou. Část své hybnosti přidá EM vlnění, znamená fotonu, respektive zvukové vlně, pohybující se směrem k tobě, což má za následek zvýšení frekvence fotonu, respektive tónu sirény. Dá se to představit tak, že pohybující se vlna, ať už světelná či zvuková, hrne siločáry zvuku před sebou jakoby a ty se zhušťují, takže na čele máš vyšší frekvenci a za zády nižší. Když stojíš u železničního přejezdu, tak taky slyšíš proměnlivost tónu, sirény, která ve skutečnosti používá stále tu samou frekvenci. Hybnost fotonu je to jednoduché, jo? Najdeš ve výše uvedených odkazech a trochu upravíš, aby to vypadalo pěkně, jo? Jsou to vlastně jen zlomky a násobky, prostě pohodička. A ten štěrbinový experiment, zeptám se jinak. Co tě vede k domněnce, že by v prostředí měl fungovat jinak než ve vákuu? Pokud je to vlnění, jo, to záleží na tom, jaké jevy sleduješ. Na některé jevy funguje částicový a na jiné je vlnový popis. No, fotoelektrický jev mi myslím tak asi taky moc nepomohl. Zpočátku to byla španělská vesnice, ale pak mi došlo, že je to sice logické, ale chybí mi tu podstatný údaj. Máme teda rovnici popisující foton. M rovná se HF lomeno C na druhou. Pak máme rovnici kinetické energie hvězdy, vyjádřené hybností. EK rovná se P na druhou děleno 2M. Asi můžeme předpokládat, že rychlost fotonu vyletávajícího z hvězdy bude vždy C, jo, prostě moc slabá gravitace. Takže jak tyto dvě rovnice spolu souvisí? Nebo jinak, pokud by bylo nutné vyjádřit přes chápání fotonu jako vlny, jde to vyjádřit nějakou jednoduše? Pokud je o ty odkazy, že jsou jednoduchý, jak pro koho? A ten štěrbinový experiment, no, zřejmě mlně zakořeněná představa ze školy o tom, co je vlastně vlnění. No, buď mám děravou paměť, ale ačkoliv vysvětlení zvukového vlnění jsme probrali dokonale, nespomínám si, že by nám bylo nějak extra vysvětlován princip elektromagnetického vlnění. Jako já jim to nezazlívám, pro elektrotechnika v oblasti počítačů to není normálně podstatné. S tím asi souvisí to, že ačkoliv příklad s lokomotivou a zvukem chápu, asi si nedokážu připustit, že světlo funguje podobně. Proč taky, že jo? Šíření zvuku je stlačování vzduchu. Vesmír, tam není vzduch. Změna frekvence blížící se lokomotivy, no rychlost zvuku není o tolik řadově rychlejší než rychlost lokomotivy, takže tam může snadno přidávat takzvané nové pulzy do již probíhajících. Rychlost hvězdy versus rychlost světla je úplně někde jinde. Dále jsem narazil na přirovnání světelného Dopplerova jevu
s radarovým měřením rychlosti, což je de facto to samé. Je v tomto případě je to vlastně odražený foton a ne emitovaný. No, snad to pochopím lépe. Pokud jde o ty dvě rovnice, tak rychlost šíření, která je pro fotony konstantní a rovna C, ale přece v tomto případě nesouvisí s vlnovou délkou. Jde jen o vlnovou délku, kterou vnímáme jako barvu, a ta je závislá pouze na energii fotonu, neboli E velké rovná se HF, což se rovná HC lomeno, teď si to je lambda. No, vidíš z toho, že energie závisí pouze na vlnové délce a konstantách H a C. Přidáš tomu změnu frekvence v důsledku relativistického dopravy jevu, zase odkaz na českou Wikipedii, ve které je zahrnuto zmíněné relativistické skalání rychlosti, čili vlastně asi lambda O nebo lambda 0 rovná se odmocněna z 1 plus V lomeno C děleno 1 minus V lomeno C krát lambda E, nebo co to je, jo, kde lambda 0 jo, na levé straně rovnice je pozorovaná vlnová délka a lambda E je vlastní vlnová délka zdroje. Jo, taková, kterou bys pozoroval, kdyby byla hvězda vůči tobě v klidu. Toto platí za předpokladu, že se objekt vzdaluje od pozorovatele rovnoměrně přímočaře. Pak už si dosadíš do vzorce pro energii fotonu, pokud tě zajímá rozdíl energií. Jo, pohoda, jo. Dvouštěrbinový experiment je ukázka interference, takže ano, funguje i v prostředí jako ve váku. Lokomotiva, no, tak to je spíš takový filozofický problém, že jo. Teorie relativity se taky vymyká, řekněme, zdravému rozumu, jo, ale prostě zatím všechny experimenty potvrzují, takže je považovaná za platnou, jo. Prostě najděte se třeba od obrázek Doppler JPEG. Rychlost hvězdy a ta světla, že jo. No, ne, že by se vzdalovaly rychlosti světla, ale zkusit ty rychlosti najít a prohnat je rovnicemi pro druhý posuv, jo, třeba budeš překvapen. Navíc spektrální analýza je jedno z nejpřesnějších měření, takže dosáhnout požadovanou přesnost není až takový problém. Co se týče ten radar, uměření rychlosti radarem a aktivní relokace obecně počítáš čas, za který se ti vyslaný puls vrátil a z toho počítáš vzdálenost. Echolokace pomocí sonaru funguje podobně. Nejen v ponorokách, ale například ultrazvuk v lékařství, kde máš jednotky v centimetrů a rychlost zvuku ve stovkách metrech za sekundu. Takže nakonec jsem se teda spokojil s vysvětlením vis odkaz Gibbook Andosficia Science on the Web. Jo. Fyzika jsem Jan Hrom PDF. Strana 14 a dál. Jo, tam červený posuv je vlastně způsobený expanzí vesmíru, je de facto daný tím, že pokud platí, pak je vlastně totéž, jako když měříme hvězdu, která momentálně letí směrem od nás, jenže se neustále po trase opakuje a na krátké vzdálenosti se tolik neuplatní. Proto můžeme měřit i ten modrý posuv. Důvodem mého nepochopení byl zřejmě fakt, že 99% autorů začalo vysvětlovat Doppler tak, že začali ušíření zvukových vln a následně řekli, to též platí i pro světlo, akorát, že vlnění zvuku není vlnění elektromagnetické, no. A tím to prostě celé pořbili, že jo. Co máte fuč všichni s těma lokomotivama? Druhá půlka je zase vysazená na sanitky. Takže, abych měl trochu jasno. Pokud si představit nějakou Dopplerův efekt, musím nutně brát foton jako vlnění. Pokud do toho zahrnu foton jako částici, buď to pochopit nejde, anebo je to děsně složité. Děkuji zatím za snahu o vysvětlení nebo o nasměrování. No, můžeš tomu použít nerelativistické přirovnání. Bez světla, bez zvuku, třeba jen pomocí kuliček na hřišti. Nebude to sice to samé, ale zbavíš se ponurého Dopplerova efektu na vlnění. Nebude to ale přesné. Musím tě ale varovat. Prakticky ti řeknu jen to, co znáš. No, ale já asi použiju lepší příklad. Vezmeme vlak a sanitku a necháme je jet vedle sebe po silnici a koleji v rovnoběžce. V sanice jsou lupiči, kteří chtějí vyřídit strojvedoucího. Z toho důvodu jsou vyzbrojeni pistolí. Lupič zamíří, vystřelí na strojvedoucího, ale kulka se odrazí od skla, protože neměla dostatečnou energii na proražení skla. Tak to je v klidu, řeknou si lupiči. Tak vlak předjedou a rozjedou se proti němu. Ještě předtím, než se minou, lupiči vystřelí z pistole, probijou sklo a strojvedoucího raní. Je to ta samá kulka, měla stejnou ústěvou rychlost vůči sanice, ale přesto probila sklo vlaku. Když pomineme secelý rychlost nad zraním strojvedoucího u tohoto příběhu o napoprvé nepodařené velké vlakové loupeži, můžeme si povšimnout zajímavé závislosti. Když po sobě střílí lupiči a strojvůdci, ano, on jim to potom jako hrdina oplatil,
ve stejné vztažné soustavě mají kulky pro oba pozorovatele stejnou energii, a když po sobě střílí lidé v různých vztažných soustavách, mají kulky pro každého z nich energii různou. A to je to, co se ti snažíme vysvětlit. Dopplerův efekt je jen praktický důsledek interakce různých vztažných soustav užitím jiných prostředků interakce. Newtonova fyzika to popsala pro předměty a později to zpřesnil Einstein. Doppler to popsal pro zvuk a Maxwell a další to rozšířili na záření. Stejně tak potom nastoupila kvantová mechanika, kde se to samé řeší u částic. Akorát každá fyzika má své speciální předpoklady, které se musí dodržet. Pořád jde ale jen o popis toho, jak se předává energie vesmírem a jak se to projevuje, abychom dokázali výsledky předpovědět. Každopádně je to stále variace na to, co objevili už naši jeskyní předkové. Kdo uhne před klackem, dostane menší ránu. Kdo mu jde vstříc, dostane větší. Tak, a to je pro dnešek všechno. A budeme pokračovat zase příště. Ještě nás čekají 3 kapitoly, protože konec, což by byla 9. už jsem tu jakoby čet, je to ten život ve vesmíru, že jo, obyvatelnost planet a tak podobně. Protože to se to bude asi možná ještě na dlouho a zatím by to je jasný jenom o trošičku.